tady splená, ale já bych si pomalu mohl začít tuhle tu besedu. A dřív než začnu vlastní besedu, protože někteří naši panelisté uvázli do pravý zácpě dneska a někteří přímo řekli, že jdou zdaleka, takže že přijdou o něco později. Doufám, že přijdou tedy. Tak já ještě před vlastní besedou mám jenom asi dvě drobné takové informace. První ta informace je taková dost smutná. Minulý pátek zemřel profesor Bradiš, vlastně jeden ze zakládajících členů Stuže a zakladatel jaksi toho moderního oboru ochrany životního prostředí na Karlově univerzitě. I na webu Stuže najdete, myslím, informaci, v pátek bude pořad. Další informace je ta o dalších našich besedách. Beseda o měsíc později, protože je to 3. listopadu, bude na téma podnikatelé a udržitelný rozvoj. A poslední letošní pravidelná beseda 5. prosince bude na téma místní agendy 21, zase první úterý měsíci. A ještě potom bych si vás dovolil pozvat na besedu, kterou pořádá Komise životního prostředí Akademie věd. A bude se konat 8. října na Národní akademii věd. Kolik hodin? V jednu hodinu tady pan profesor Panta je jaksi jedním z hlavních organizátorů, takže pokud chcete něco vidět víc, tak... Ne, nechce říct víc, přijďte se podívat skutečně na besedu. Téma bude krajina. V průběhu zasedání a jednání environmentální komise vystoupí několik odborníků s různými aspekty, kteří se svými diskuzními příspěvky přihlásí k různým aspektům práce s krajinou, nakládání s krajinou v České republice. Potom bude následovat diskuse. Když to bude, prosím vás? 8. října za týden. Děkuji. Kolik? V 1 hodinu na Národní třídě, budově akademie na Národní třídě. A já bych si tedy dovolil zahájit dnešní vlastní besedu, kterou už jako tradičně děláme jako besedu předvolební, i když vlastně k tomu občas máme různé výhrady, protože třeba právě, když si vzpomínáme na poslední besedu, tak tady lecos nasliboval, a potom se toho moc takového nestalo, ale to ještě bude trochu dále. Na besedu byly pozvány všechny politické strany a politická hnutí, která přesáhla 1,5% volebních preferencí ve výzkumu, myslím, s Temark v září. A dodatečně ještě byly na přání naši členů pozvány dvě strany, a to je Česká pirátská strana a na poslední byly také hnutí změna, protože hnutí změna nereagovalo, podobně jako na pozvání i další telefonické urgence, nereagovalo hnutí Úsvit přímé demokracie Tomio Okamury. A potom ještě dvě strany, a to je ODS a Strana práv občanů Zemanovců, slíbily účast do poslední chvíle, kdy se včera rozeslal jaksi okruhy otázek, tak dvě strany neměli čas, nevím, jestli je to těma otázkama, nebo prostě takhle to je. Takže já bych si vám dovolil představit dnešní panelisty. Snažil jsem se to řadit podle abecedy, ne podle nějakých preferencí. Jako první je Česká pirátská strana, představuji Mikuláš Ferjenčí, je to místopředseda strany a líder pirátky, výborně, kandidátky pirátů v Pardubickém kraji.
Českou stranu sociálně demokratickou zastupuje stínový ministr životního prostředí Vladimír Štědla. Hnutí ANO zastupuje expert hnutí pro otázky životního prostředí Vladislav Vízek. Komunistickou stranu Čech a Moravy zastupuje místopředseda ústředního výboru Komunistické strany Čech a Moravy Jiří Dolejš. Přesně, skoro přesně čas. KDU ČSL zastupuje Ivan Gabal, který se přímo omluvil na začátku, že přijde o něco později. Lídr kandidátky KDU ČSL ve středočeském kraji. Stranu zelených zastupuje Ondřej Liška, předseda a lídr kandidátky strany zelených v Praze. Stranu TOP 09 zastupuje Tomáš Tesař, kandidát do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky za TOP 09. Chcete teďka někdo z vás něco říct jako přímo k tomu svému, jak si působení tady, abyste doplnili, nebo stačí takhle? Výborně. Já se tu besedu budu snažit vést tak, abychom jaksi dodrželi pokud možno nějaké časové limity, aby se dostalo na dost otázek, ale samozřejmě jaksi já nejsem žádný profesionální moderátor, i když tady mám takové krásné budíky s IKEA za 99 korun, které se snaží hlídat čas řečníků, tak doufám, že se to povede a prosím bych i řečníky, aby se snažili dodržovat časové limity. A jako první tedy vlastně bych chtěl mít takové představení vůbec těch jednotlivých stran o tom, jak chtějí v dalším volebním období řešit problematiku zvláště toho environmentálního pilíře udržitelného rozvoje, to znamená ochranu životního prostředí, ochranu zdraví a tak dále. Po této otázce, po tom úvodu, bude ještě následovat takové drobné doplnění, které jako všichni panelisté tady vlastně to, i ty otázky, které budu klást, dostali přímo teda už doslovně, jaksi vytištěné tady. Takže se nemusí úplně tak lekat, že budu se snažit něčím překvapovat. Bude tam část otázek, na které bych toužil, aby jaksi panelisté odpovídali pouze ano, ne, v podstatě zvednutím tady takového krásného jako hlasovacího papírku, který je, teda, ale s tím, že vždycky po pěti otázkách pak dostanou prostor do vysvětlení svého názoru. Tady u toho předpokládám, že můžou odpovědět ano, můžou odpovědět ne, a tím, že nezvednou nic, mohou odpovědět jako, že tam není první názor. Co bych ještě jednotlivé panelisty prosil, je, aby se snažili, já vím, že to zvláště u některých jaksi těch kandidujících stran a hnutí není úplně jednoduché, ale odpovídat za tu stranu, ne za sebe, protože já tady vidím, že tady mám velké množství jaksi odborníků na problematiku životního prostředí, ale občas pak realita té celé strany je hodně jiná. To je jedna věc. A i když to tam možná, ale snažím se to tak formulovat, tak moje dotazy vždy směřují na to, jestli ta dotyčná strana nebo to hnutí budou dotyčnou věc podporovat. Což znamená, že tady by neměla platit ta výmluva na to, že teda jako oni budou v opozici, protože i v opozici a dokonce i mimo parlament ty věci jdou podporovat. To je trochu něco jiného, než že tady slibujou, že se tak stane. Jo? Takže takhle bych chtěl ty odpovědi. Já bych tady teďka teda dal těch 5 minut a možná můžeme takhle začít od pana inženýra Píska za ANO, a já bych řekl. Dámy a pánové, dobré odpoledne.
zastupuji hnutí ANO, což možná mnohé z vás překvapilo, ale prostě je to tak. Co se týče udržitelného rozvoje, chápeme ho tak, že všechny si píři by měly být stejně vysoké, protože když má firmička každou dlouho jinak vysokou, tak není udržitelná. Takže spadnete. Nicméně bychom spíše chtěli pracovat s modernějším procentem resilience, protože nakonec toto se opírá i resilience action programu, protože je důležitý prostředí. Nebudu tady ani recitovat začíky, ani tady nebudu předčítat náš volební program, protože to se můžete podívat na internetu, ale když jsme ho analyzovali, tak nám vyplnili 4 oblasti, které bych označil jako krátkodobé priority, a kde to vyžaduje poměrně rychlou reakci. Takže první samozřejmě kvalita tuší, druhé prevence živelních ohrom, potažmo adaptace učetných kvalitů, třetí téma pochopitelně poslední 24 hodiny velice žavé evropské fondy a čtvrté téma veřejná správa ochrany životního prostředí. V tom ovzduší základní námět je, že bychom chtěli podporovat taková opatření, která zároveň vedou k omezení emisí a také k omezení skleníkových plynů, zejména CO2. Myslíme si proto, že potenciál je na straně energetického mixu, kde máme příštího uhlí, a pak na straně konverze, to znamená výroby energie a přenosu, které máme asi 40% ztrát. No a samozřejmě tady oblast vytápění domácností a je tady oblast dopravy. V tomto vytápění domácností si myslím, že je to jasné, co se dá dělat. V té dopravě si myslíme, že jsou zhruba 3 skupiny opatření. Jedna, která vede, kde je třeba dokončit infrastrukturu. Za 30 let to má připravenou dlouho, jak jsme tu slyšeli. Potom je třeba se zbavit zpětné dopravy. Na to jsou samozřejmě různé nástroje, třeba telematika a podobně. A konečně je třeba zvyšovat plynulost dopravy, protože největší emise jsou právě tam, kde je doprava zvyšovaná. Tak, v té oblasti prevence, potažmo adaptace, tam si myslím, že jsou třeba tyto věci. Měla by se asi zlepšit, nebo respektive dále zlepšit předpovědní sucha, protože když se ta voda valí, tak každá hodina se dotkne víc, a je poměrně velkou vody. Což je otázka hlavně českého jednotlivého stavu. Pak si myslíme, že je třeba použít infrastrukturu, a to jak technickou infrastrukturu, tak i přírodní infrastrukturu. Tam to souvisí i se zásobami vody, se může stát, že jako je to slav Hradci Králové, že už začíná být problém. A nakonec si myslíme, že třeba udělat adaptační strategii, vůči změně klimatu, protože výskyt různých jevů je čím dál tím častější. A ta strategie si myslíme, že by měla obsahovat jak primární adaptaci, tak sekundární adaptaci. V těch evropských fondech třetí priorita, tam je to jasné, protože nedaří se přespát, nejsou hotovy ani operační programy pro ty prostředí, ani implementační dokument. Takže tam si myslím, že ta akce je třeba hodně rychle. No a v té čtvrté oblasti, v té veřejné správě, tam si myslíme, že je třeba dát do pořádku legislativu, protože často něco přebývá, na druhé straně něco chybí, tak aby ani nepřebývalo, ani chybělo. Pak si myslíme, že je třeba v podstatě odstranit praxi, kdy se pomalu funkce referentů obsahují politicky, to je cesta do pekel. A pak si myslíme, že samozřejmě je třeba něco posílit účast veřejnosti, a na druhé straně za veřejnost považujeme všechny občany České republiky. Takže zatím asi tolik, protože jsem se doufám vyšel. Aby byl konzistentní s naší kampaní, tak ano, i životní prostředí může být. Děkuji za pozornost. Tak jo, děkuji za dodržení limitu. A jako druhý je tady zástupce, který Pirátů, jestli tam vidím dobře. Hezký den, díky za pozvání. Tak
jsou priority pirátské strany v otázkách udržitelného rozvoje životního prostředí a energetiky. Tak primárně pirátská strana se soustředí na využívání technologií, to je naše téma už od vzniku, takže i v té energetice je prosazujeme používání moderních technologií, vědu a výzkum, podporujeme teda zlepšení financování výzkumu. Současně máme velké výhrady vůči současnému patentovému systému, kde patenty omezují používání těch technologií univerzálně. Pro nás doba patentů trvání příliš dlouhá a třeba v oblasti zemědělství a potraviny nebo až nebezpečné. Kromě toho teda prosazujeme i decentralizaci, umožňovat lidem, aby se odpojovali od energetické sítě, aby se vytvářely nezávislé jednotky, třeba obce nebo města, které nebudou závislé teda na nějakém centrálním provozovateli, aby jsme umožňovali a podporovali alternativy. Další priorita v této oblasti je využívání zdrojů. To znamená, abychom suroviny zbytečně neničili, abychom podporovali recyklaci, druhotné využívání surovin a abychom důsledně analyzovali to, kde ještě jsou nějaké rezervy a hledali je aktivně. Kromě toho podporujeme zpoplatnění těžby. Dneska těžařské společnosti vádějí naprosto mizivé procento z každé vytěžené tuny uhlí, odvádějí mnohem méně, než kolik odpovídá těm druhotným dopadům té jejich činnosti na obyvatele území. Navíc ty poplatky nejdou vůbec do státního rozpočtu, jdou jenom v nějaké míře obcím a na rekultivaci, ale není to příjem společnosti jako celek. Podporujeme posílení hlasu veřejnosti v této oblasti, znamená třeba v otázkách, jako je Temelín nebo další, které se dotýkají prakticky každého v téhle republice, podporujeme referenda, vlastně tak podporujeme posílení místních referend na místní úrovni a vůbec posílení možnosti občanů připomínkovat problémy životního prostředí a zapojit se do toho procesu. A v neposlední řadě odmítáme ty akty lobbingu, které se prosadily i třeba na mezinárodní úrovni a které ty nějaké skupiny záměrně zneužívají oblast životního prostředí k vlastnímu obohacení. V téhle oblasti vidíme, jak trh s emisními povolenkami, který sám o sobě vůbec nic neřeší, to je další finanční instrument, tam se dají investovat peníze, ale v praxi to s ochranou životního prostředí nemá mnoho společného. Stejně tak dotace do biopaliv, kdy spotřebováváme víc nafty na vytvoření litru biopaliva, jenom už spálení toho benzínu, co se přitom použije, tak to nám přijde hodně nešťastné. Stejně tak fotovoltaický tunel u nás a další věci v těchto oblastech. Takže Piráti se budou jak na úrovni České republiky, tak na úrovni Evropské unie zasazovat o to, aby tyhle lobbystické skupiny nebyly tak úspěšné v těžení veřejných rozpočtů. A co je teda cíl pirátské strany v oblasti udržitelného rozvoje? Možná chceme, aby se v České republice potéžmo na celém světě dalo žít třeba za těch 100 let a víc. Děkuji a děkuji také za dotažení minutu. Zvládáte to za 4 minuty a další máme pana doktora Špindlu, jestli se nemýlím. Však si i můžete používat tam mikrofony, ale jak se to? Dobrý den, takže děkuji za slovo, děkuji za možnost vystoupit. Můj projekt je příliš dlouhý. Základním principem naším je, že se nacházíme v antropocénu, to znamená globální přežití závisí na lidské společnosti. To je prostě základní odpovědnost. Jinak vycházíme z podstaty udržitelného rozvoje v jeho klasických těch komponentách a v praktické politice podle našeho názoru byla výrazně podceňovaná sociální komponenta toho udržitelného rozvoje, protože jeli jsme v antropocénu, rozhodující bude změna společnosti, kdyby je nějaká definice.
jaké jsou naše priority, prvé je Ukrajina, se kterou se zachází velmi špatně, fragmentalizuje se, nyní chápáme jako hodnota, čili volná krajina je pro nás hodnotou jako záboj, chceme to mezi těch záborů, ze zbytečných důvodů. Další prioritou je voda, protože opět naše krajina ztrácá podstatné retence, a to se projevuje i v klimatických extrémech a může se to projevit i dalších obdobních. Naším prioritou je politický vzduch, protože je-li 50% obyvatel v situaci, kdy nejsou dojčeny evropské normy, tak je to významná záležitost. Uvědomujeme si, že se odhaduje, že to přivodí zhruba 3000 úmrtí, 2000 úmrtí v roce, a je-li to koncentrováno na 25% území, tak to znamená, že to někdo opravdu velmi dobré. To je další záležitost. Potom naším všeobecným hlediskem jsou úspory, a to jak v energetice, tak i materiálové úspory, to je zásadní, a to ze všech hlediskem. Konec konců česká ekonomika má trojnásobný spotřebu energie na tisíc na domácí produkt porovnání se Spolkovou republikou Německo. To je prostě potřes, když si uvědomíme, že jsme ve stejné střední Evropě a že německá ekonomika v zásadě je česká přeskoupila nebo obráceně prostě s vysoké dostoupení průmyslu. Dalším naším prioritou je osvěta. Znovu se vracím k tomu, té myšlence antropocénu, prostě bez osvěty a bez vnitřní změny věci nejsou možné. Samozřejmě věda a na to neposlední míře půda, která je těžko obnovitelným zdrojem a přitom se s ním opět zachází způsobem, který je nepřijatelný. Když jsem zaznamenal údaj, že zhruba 7,5 hektarů denně se u nás zastavuje, což je neuvěřitelné číslo. Naší představou je dosáhnout toho, aby se zemědělská půda prakticky nedala vyjmout tím účelům, než je zemědělství v lesnickém sektoru. Mohl bych pokračovat samozřejmě dál v nejrůznějších větších prioritách, ale to jsou ty základy. Vycházíme také z toho, že ekologická inovace, tím nemyslíme na inovaci technickou a ekologickou, všichni se vlastně myslím celé společnosti, je schopná přinášet velké množství pracovních míst a že v zásadě je jediný zdrojem budoucích pracovních míst. Čili jsme toho názoru, že lze oddělit, nebo že chcete vlastně tomu představu, že ekologická politika, politika životního prostředí, je něco, co vnitří pracovní místa. Poslední poznámka, byly zmíněny odborné zdroje, byly zmíněna řada problémů, která je s nimi spojena. Naším cílem je rehabilitovat odborné zdroje, to znamená umístit je tam, kam náleží. A tady je pozice, podle našeho názoru, bude důležitá. To je vše. Děkuji. A doktoru Špidlovi a jako další tam v pořadí vidím, že je Ondřej Liška, je to tak? Dobrý den, já vás zdravím, děkuji moc služi za pozvání na tento panel. Na úvod bych řekl snad to, že my nemáme jednu kapitolu týkající se životního prostředí a jeho ochrany našem volebním programu. Nýbrž to, že náš celý program ve všech oblastech od vzdělávání přes zdravotnictví až po dopravu a všechny ostatní věci spočívá na filozofii trvalé udržitelného života. Zdůrazňuji života, protože tady nejde jenom o rozvoj, ale především o podmínky pro důstojný život v moderní společnosti, která je postavena na spotřebovávání, na spotřebě neobnovitelných zdrojů. To, co považujeme za úplně zásadní, je, aby v dohledné době došlo k tomu, že tuto filozofii přijmou všechny politické strany,
či aspoň její významná část, protože pokud se to nestane, tak se nepodaří prosadit ani skutečně systémová opatření pro problémy, které se týkají celé planety. Za druhé, princip, kterým se řídíme při posuzování všech těchto politik, je princip předběžné opatrnosti. To znamená, jsme strana modernizační, která klade důraz na technologický rozvoj inovací, ale zároveň každou z nich posuzujeme na základě toho, jaké riziko může eventuálně přinášet. To znamená, jistá míra skepse je zde na místě. Myslím si, že je potřeba zmínit ještě dva principy. Jednak odpojení a rozpojení. Zapojení a odpojení. Zapojení veřejnosti do ochrany životního prostředí, do politik životního prostředí je klíčové téma. Poslední tři roky jsme byli svědky fakticky destrukce politiky ochrany životního prostředí a zdraví, faktického rozkladu celého rezortu a jeho posunutí někam na jakýsi odbor, který byl spíše jakousi služkou Ministerstva průmyslu a obchodu a Ministerstva zemědělství. Naším primárním úkolem, který musí nastat po volbách, je vrátit Ministerstvo životního prostředí tam, kde má být. To znamená, aby bylo opět partnerem pro všechna ostatní silová ministerstva, aby se mu vrátily ty kompetence, které mu náleží od územního plánování přes klimatickou politiku až po energetiku. Vidím, řekněme, pět klíčových témat, které jsou na stole. Tím prvním je, jak zde bylo zmíněno, ovzduší. Netýká se to jenom Ostravska, netýká se to jenom severních Čech, týká se to stovek dalších míst a to je alarmující zvýšení například koncentrace částic PM10, benzoapiran dalších, je prostě alarmující a ukazuje na to, že je potřeba velmi rázně v tomto zakročit. Myslím, že se to dostaneme v podrobnějším detailu v té následující debatě. Za druhé, klima. Tato země fakticky rezignovala na politiku ochrany klimatu. Úzce to souvisí s fakticky neexistující politikou péče o krajinu. Eroze, nedostatečná retence krajiny, škody, které páchají povodně, které budou na beton přicházet, doslova na beton přicházet znova a znova, rozhodně musíme jim čelit způsobem, který adekvátní. My například navrhujeme, aby byla ustavena rada pro klimatické změny při vládě, která zapojí všechny odborníky, všechny nevládní organizace, rezorty a posunula celkově politiku kupředu. Přiblížím závěru. Poslední tři priority, které doufám, že moci rozvést, odpady. Třídit, všichni víme, ale je potřeba motivovat k tomu. To znamená, my chceme, aby byl plošně uplatňován princip, čím více lidé vytřídí, tím více ušetří. Tak jak už to funguje v některých obcích, to znamená, ti, kdo budou více třídit, budou zodpovědnější, neměli by být trestáni, prostě by být motivováni snížením poplatků za odpady o spalovnách a tak dále. Doufám, že budeme hovořit také ten chalupův plán na 14 dalších spalovnách, považujeme za absolutně devastující a nesmyslný. Poslední věc, energetika a Ministerstvo životního prostředí, o kterém jsem mluvil na začátku, takže to přeskočím jako pátý bod. Energetika je potřeba nastoupit cestu faktické transformace od fosilní jaderné energetiky v České republice směrem takové energetice, která bude decentralizovaná, která nás zbaví závislosti na fosilních palivech a především, která přinese lidem a domácnostem stlačení účtů za teplo, za energie na minimum a zároveň za základě takových veřejných investic, jako například zelená úspora a další možné investice do úspor, které přinesou tisíce nových pracovních míst. To nejsou čísla, která bych tady tahal z rukávu, to jsou čísla od NERVu, od Miroslava Zámečníka, nezávislých organizací, které jasně ukazují, že zatímco až 500 milionů investovaného do zbytečných dvou bloků Temelína může naopak každá takováhle miliarda investovaná do energetických úspor přinést 1000 pracovních míst a až třikrát, to znamená třikrát více než investované do jádra a samozřejmě také velký příjem plusové body pro hrubý domácí produkt. To znamená, nechme mluvit, především ekonomická čísla, ukazuje se, že se to vyplácí a každý, kdo se chová ekonomicky, se ve skutečnosti chová také ekologicky. Děkuji za pozornost. A jako další je pan Jiří Dolejš. Tak já si to zdržoval, já si stoupnu tady, vidíte mě. Z mého pohledu nalevo. Dobrý den, děkuji za pozvání. Když jsem poslouchal předřečníky,
tak bych nerad opakoval některé věci, protože samozřejmě verbálně ekologii a trvalý udržitelný rozvoj či život asi máme v programe všichni, jde spíš o to, jak konkrétně to koncipujeme a jakými opatření bychom naplnili ty sliby. Jedno koncepční východisko, když tady pan předseda Liška říkal, že by mělo všechno zezelenat napříč programem, já bych tu interdependenci vzal i z té druhé strany, to znamená, že to, co je zelené, by mělo být i ekonomické a by mělo být i sociální. Když to není, tak ta zelená prostě netáhne. A to je asi základ, protože spojit to se sociální udržitelností či sociálním smírem, chcete-li v některých konkrétních regionech a samozřejmě s určitými národohospodářskými prioritami na dlouhé období a energetika či doprava vždycky dlouhodobá záležitost, tak to je důležité. A protože se pohybujeme v rámci evropského kontextu, tak tam je nepochybně i důležité, jakým způsobem se vyvíjí naše okolí, a musíme si vždycky uvědomit, že ten či onen parametr vstupuje do konkurenceschopnosti. Tím se dostávám do problému tedy konkurenceschopnosti českého průmyslu, protože pokud máte přezbrojovat těmi technologiemi, inovacemi, taky o tom tady byla řeč, tak samozřejmě proto potřebujete peníze a určitý čas. Jestliže teď máme problémy v některých regionech s energetickým uhlím, ať už je to Mostecko nebo Karvinsko, no tak proto, že se prošvihlo 10, 15 či kolik let, kdy se tam mohlo investovat do diverzifikované výroby, do nových pracovních míst, mohly se vytvořit prostě podmínky pro nějaký manévr. A teď jsme v situaci, kdy jakýkoliv zásah znamená propouštění lidí na ulici a není práce. A teď ten lidem na ulici, kteří chtějí práci, ať už je to na Mostecku nebo na Karvinsku, tak jim řekněte, že neprolomíte limity, že zavřete doly a tak dále a tak dále. Čili ten čas a řekněme určitý koncepční čip, to je prosté slovo, plánovité řešení je nesmírně důležité. Samozřejmě, když říkám koncepční plánovitý, tak předpokládám, že dialog s experty, dialog s občanskou společností, určité prvky i regionální samosprávy, bavili jsme se tady o, řekněme, tom úřednickém rozměru té politiky, takže by mohla být i jistá dekoncentrace toho rozhodování směrem k regionům, ale samozřejmě náležitě provázená kompetencemi i financemi. No tak to je samozřejmě logické a z těch takových těch citlivých míst já si myslím, že voda je strategická, ale momentálně nás asi nejvíc trápí skluz, ve kterém jsme, pokud jde o čistírny odpadních vod a tyto záležitosti, vstupují nám do, bych řekl, konce některé smlouvy, kterými jsme propachtovali infrastrukturu v regionech a je otázka, jestli se s tím smluvním stavem, který vznikl někdy v polovině 90. let, dá něco dělat. To jsou akutní problémy. Protože se, řekněme, v Čechách začíná domácněvat, že bychom měli nakopnout ekonomickou vrtuli investicemi, tak logicky je třeba si vyříkat, jestli Státní fond dopravní infrastruktury není lítí do černých děr, do jaký míry zvládnout tyto záležitosti, a to je o prioritách. Čili kromě priority jasný silnice versus železnice, tak je tam otázka rozestavenosti, otázka dokončení obchvatů, otázka, pokud stavíme něco nového, tak jedině, když jsou tam pořádně dodané evropské peníze, a tímto způsobem prostě, řekněme, zefektivnit ten multiplikační ekonomický efekt podobných investic, a ne, že si prostě nějakých x procent, které teď v této chvíli nechci diskutovat, někdo odnese domů jako dárek navíc. Takže to jsou zásadní priority a jinak samozřejmě musím poznamenat, že pokud se bavíme o těch globálních záležitostech, ty tam jsou také vzpomenuty, tak my samozřejmě to chápeme rovněž a i z tohoto důvodu jsme tak trochu předjednávali koncept onoho zákona a la britské řešení o postupném step by step snižování té závislosti na fosilních palivech, ale právě způsob, jakým se podaří dát dohromady ty ekonomické, sociální a ekologické faktory, tak se můžeme bavit na tom, jak ten jednotlivý krok se bude úspěšně plnit. Čili ten návrh zákona, který mohl se objevit ještě v tomto volebním období, uvidíme, v jaké podobě bude předložen v tom období poslaneckém druhém. Děkuji. Snad jsem dokonce i nějakou vteřinu ušetřil. 40 vteřin zbývá. Děkuji. My se asi v té debatě potom dostaneme k těm konkrétním věcem, takže já bych skutečně pochopil nejdřív tu úvahu politicky a za stranu TOP 09 bych nejdřív řekl, že si velmi vážím a jsem strašně pyšný na to, že v parlamentu
poslanecké sněmovně strana TOP 09 po vyhodnocení ze strany Duhy a ekologických občanských aktivit zjistila, že strana TOP 09 hlasovala nejlépe zeleně. Takto parafrázovat. Ono je totiž strašně hezké, všechny proklamace, jak tady zaznělo, tak se všichni shodneme na tom, že potřebujeme udržitelný rozvoj, ale on se totiž ten chleba máme trošku někde jinde, než na předvolební konferenci. Takže to je první poznámka. My skutečně, a nejsem spokojen v některých případech, samozřejmě by ta nazelenost našich hlasování mohla být ještě větší, ale kdo musí říct, že za stranu TOP 09 je tady poprvé v historii pravicová konzervativní alternativa, která je vlídná k životnímu prostředí, když použiju tento diplomatický termín. Troufnu si říct, že na základě této úvahy, a bohužel je to fakt, že v České republice pravice byla vždy konfrontována s názorem veřejnosti, že není zelená, že nechce uvažovat v těchto termínech. Konzervativismus byl dáván do implikace s liberalismem, kde svobodný trh vyřeší vše, kde svobodné podnikání je tím jediným všelékem na vše. Konzervativní politika, prosím, s tím to nemá nic společného. Když bych chtěl zabrousit trošičku do filozofie, tak Burke, Roosevelt i Margaret Thatcherová, které jsou nepochybně pilíři konzervativní politiky, tak se k ní vždy hlásili a hlásili se k ní aktivně, nehlásili se k ní pouze na předvolebních komisích. Konzervativismus totiž znamená, že si vážím práce našich tátů a matek a chci předat stav svého hospodaření, své přírody, svého životního prostředí svým dětem ve stavu, abych se za to já nemusel stydět a abych měl jistotu, že naše děti, že ty budoucí generace navážou na to, co jsme tady dělali, my a neskomplikujeme. To, že se dneska pohybujeme v situaci a tady pan ex-premiér Špidla říkal, naše ekonomika je stejná jako německá, ani přece bylo, aby to tak nebylo. Já si budu říct, že tomu tak skutečně není, naše ekonomika není stejná jako německá, která se postavila po druhé světové válce, kdy my jsme tady budovali trošku něco jiného. Já neumím, a teď se omlouvám, že reaguji na mé předřečníky, ale je to politická debata, já si neumím představit, jak tady říká kolega Pízek, že ne všichni občané jsou veřejnost, jako to budete někde dělat jako občan. Já se říkám, že naopak, že všichni občané jsou veřejnost. Tak pak jsem špatně rozuměl. Náš volební program je na internetu, v té debatě nepochybně se vynezíme v těch konkrétních částech. Já bych byl rád, aby ta část české společnosti, která samozřejmě nebude vždy mít absolutní většinu, která tíhne k tomu pravicovému svobodnému rozhodování, k tomu, že člověk je zodpovědný sám za sebe, tak aby v té konzervativní politice vnímala velmi intenzivně to, že to není ta svobodná džungle, kde jak si všichni máme stejné podmínky. My si velmi dobře uvědomujeme a všichni víme, že lidé se nerodí stejní, lidé nemají stejné schopnosti, že je potřeba samozřejmě té společnosti pomáhat. A jenom debata o tom, jak velká část této společnosti tuto pomoc potřebuje. Stav české přírody, stav české krajiny, tak jak tady říkali naši kolegové, naši předřečníci, je špatný. Za těch 20 let se musí ale říct, že se udělá obrovský kus práce. Nicméně česká krajina a udržitelnost rozvoje u nás ještě nezavdává určitě úvahu k tomu, že bychom mohli říct super, všechno jsme vyřešili, naši děti nebudou mít problém. Máme tady krajinu ve stavu, kterou zásadně ovlivňuje zemědělství. Dneska funguje způsobem, který po 20 letech se výrazně nezměnil. Bohužel nemáme krajinu v tom udržitelném stavu, kdy naši předci, a teď se omlouvám za ten patos, ale aniž by věděli proč, tak věděli po zkušenostech, zase tím přenášeli od svých dědečků, že ty pole mají mít teda někde nějaký maximální rozměr, že tam mají mít meze, aby v těch mezích mohla žít fauna, aby tam prostě existovala flora, že mají mít stromy, které nemůže zastínit, ale že ten pták si má kde sednout, že prostě to je kompakt, který my jenom pozorujeme a využíváme. A aby to využívání bylo udržitelné, aby jsme se nebavili jenom ve frázích, že jde o udržitelný rozvoj, ono taky, kde ten rozvoj končí. Rozvoje, co? Prosím, je udržitelný rozvoj, že teď to zastavíme a řekneme, všichni rodiny na země kluby budou mít jeden automobil, budou mít jeden rodinný domek, to je nerealizovatelné. Pokud začneme zmenšovat tu planetu a začneme ji zmenšovat na
Já se těším na to, že s těma konkrétníma tématama, já jsem považoval za důležité pochválit stranu TOP 09 za její předchozí činnost parlamentu a sdělit, že pravicová konzervativní politika skutečně není proti přírodě a není proti udržitelnému rozvoji, tak jak někteří předchozí pravicoví politici se tady snažili hlásat a přesvědčovat českou veřejnost. Děkuji. Poslední KDU ČSL, Viktor Gabal. Jednak se omlouvám za zpoždění, já jsem byl na opravu a byl dost. Tak ekologický program KDU je vlastně uvnitř toho celého systému, který především akcentuje oživení ekonomiky a s tím související zaměstnanost, aby prostá flexibilita českého pracovního trhu. A v podstatě se řešily klíčové sociální otázky v tomto ohledu. Druhá je důležitá komponenta, aby fungoval stát, protože nefunkční stát je opravdu vážnou brzdou dynamiky společnosti. Viděli jsme, jak stát naložil s fotovoltaikou a v podstatě podle mého názoru žádná ekologická politika se nedá dělat bez fungujícího státu. A já patřím uvedu příklad. Třetí důležitá komponenta je v podstatě a reakce na demografický vývoj české společnosti, která je dlouhodobě zanedbaná a vyžaduje poměrně velkou a vyžadující pozornost. A v neposlední řadě samozřejmě je to otázka vývoje kvality života obyvatel. V tomto širším rámci je ta ekologická politika posazena v následujících bodech. Za to je, a to jsem rád, že tady slyším shodu, krajina, půda, voda, že eroze a povaha zemědělství, kvality zemědělské výroby, péče o zeleň, kultivace, hospodaření krajiny jsou problém. Druhá důležitá oblast je energetika. KDU je pro energetický mix zahrnující jadernou energetiku, i když z toho nevyplývá úprava stavby na bloku, ale zároveň také podporující obnovitelné zdroje. A další důležitý bod je ekologická výchova, a protože, a to je i můj silný názor, pokud se nezvedne standard ekologického vzdělání populace, tak se další ekologická politika stran nepůjde dopředu, že se bude dostávat do konfliktu s převahou veřejného mínění, což vidíme na Podkrkonoší Ostravě. A poslední důležitý bod uplatnění evropských ekologických standardů a politik. Tady samozřejmě, kdo chce cítit rozpor, tak já ho vyformuluju. A pokud je rozdílný někde silný pohled, tak KDU má jiný pohled na Šumavský park. Ale podle mého názoru bude zajímavá ta vnitřní debata, jestliže se bude ten park profilovat v souvislosti s Naturou. Já bych k tomu dodal ještě jeden bod, který já považuji za velmi důležitý. Jo, ještě recyklace jsem zapomněl, samozřejmě platka recyklace. Ten bod vyplývá z toho, co jsem poslední rok a půl dělal, protože jsem se hodně zabýval na Ostravsku, kořeny toho problému. Myslím si, že jsme se dostali do situace, kdy se nám skumulovaly environmentální problémy svázané se sociálními, etnickými a ekonomickými do dvou regionů, do Moravskoslezského kraje a do Ústeckého kraje. V principu tam s tím nejsme schopni hnout, ačkoliv tam dochází ke zřetelnému porušování zákonů a nedokážeme ani modernizovat ekonomiku toho regionu, že teď, když vidíme, co se děje na Ostravsku, tak to je jenom projev konstantního procesu vyvádění velkých finančních částek z ekonomiky toho regionu, která tím pádem není modernizovaná, takže stěžovací na nevýkonnost nebo špatnou ekologickou výkonnost naší ekonomiky souvisí s odváděním velkých částek, které se tam nevrací. A jakkoliv podíl těžkého průmyslu klesá a narůstá zejména podíl menších firm v oblasti služeb, tak je potřeba vidět, že tyhle dva regiony ztrácí zejména vzdělanější aktivní populaci, jsou migračně pasivní
naopak nastávají sociálně problémovou populaci do takové míry, že to nejsme schopni řešit a začíná, jak vidno, to vytvářet politické problémy. Já, protože jsem byl v debatě teďko přednedávnem na bezpečnosti, kde si pan ministr Pecina jako z toho dělal střelnici, nakolik navýší policisty a jak ty policajti to všechno vyřeší ty sociální problémy, tak bych řekl, že tady skutečně se rodí politický koncept jako jakési představy silového řešení. A myslím si, že pokud nezačneme vnímat to zablokování ekologie nefunkčním státem provázaný se stagnující nemodernizovanou ekonomikou a pochopitelně také nedostatečným vzděláním a stagnujícím vzděláním populace, tak s tím nedokážeme hnout dopředu. Prostě doba počátku 90. let, tak už končím, kdy ta ekologie měla vysokou prioritu a prosazovala se přirozeně, ať už to dělala Dezikona nebo Bepikovroušky nebo kdokoliv, tak ta doba je pryč. A teď jsme jako ve středu konfliktu zájmu a nedokážeme se v tom pohybovat. Takže tolik myslím na úvodě. Takže já moc děkuju všem panelistům i za dodržení času, co se mi například před 4 roky zdaleka nepodařilo. Tadyhle máte na displeji to, o čem mluvil pan Tesař. Výsledky rozboru hlasování poslanců z jednotlivých politických stran o problematice životního prostředí. Tady z toho vidíte, jaké si výsledky, vidíte, že dohromady ve prospěch životního prostředí poslanci hlasovali se v 36%, takže to moc příznivé není. Když jsme tady byli před minulými volbami, měli jsme tady podobnou besedu, dokonce někteří panelisté tady byli, tak říkali, to se teďka změní a bude to jinak. Jak zatím vidím, nevím přesně, čím to je, tak to moc jinak není. Volební sliby, teďka opravdu se občas dozvídáme zajímavé věci. Většinou jde o těch subjektů, které tady nejsou radši nestoupeny, musím říct, jako tam jsou ty sliby daleko nejhezčí. Právně nejsou vymahatelné, to už je rozhodnutí, myslím, nejvyššího správního soudu, nebo už o tom byla jaksi kauza soudní a nejsou vymahatelné. Já bych teďka takhle rychle dokola, na minutku od každého chtěl slyšet, jakým způsobem, protože ty lidi už opravdu z toho začínají být nervózní a je vidět také prostě, že si o tom myslí o něco, úplně něco jiného než před volbami minulými. Jakým způsobem vaše strany chce dát záruky to, že co slibujete, hlavně se teda tady, když tady zastupuje životní prostředí, tak hlavně v tom životním prostředí, tak také, že to budete prosazovat. A já bych začal zase bych dal tenhle mikrofon, aby jsme už vystoupali si. A začal bych tady panem Ferenčíkem. Tak, nás se na to lidi dost ptají, jak teda chceme zajistit, aby si ty naše kandidáti neskazili jako věci veřejné, kdo byl před nima. Tak, pro nás je ta... Proč si myslíme, že Pirátská strana v tomhle smyslu bude důvěryhodnější než další subjekty? Je v tom, že Piráti tou politikou žijou na osobní úrovni. To znamená, oni 3 roky ve svém okolí dlouhodobě prosazují nějaké myšlenky. A představa, že potom budou v parlamentu a zachovají se diametrálně odlišně, prostě nutně povede k tomu, že budou muset prostě odepsat veškerý svůj politický, svůj společenský kapitál, co nabrali ze života, musel by být prostě ten úplatek tak vysoký, aby ji mohli začít úplně znova. Samozřejmě to nemůžu vyloučit, prostě já nejsem, že můžu to slíbit jenom za sebe, že to udělám, ale věřím, že ta bariéra u členů Pirátské strany je vyšší, díky tomu, že nejsme financovaní od nikoho zvenku, ale prostě z členských příspěvků, tak nejsme nikomu zavázeni. Tak, jistota není z tohoto světa, to je prostě základní fakt, takže žádné zvláštní záruky nejsou. Jediné záruky, které jsou, je, že existuje sociální demokracie jako politická strana, která je určitou politickou strukturou, má svůj program, má svůj sociální kapitál a v zásadě
když sledujete hlasování sociální demokracie, tak možná, že se zhoršilo ve vztahu životního prostředí, bohužel. A na druhé straně zjistíte, že relativně v zásadních věcech rozhoduje podle programu a podle těch strukturálních rozhodnutí. A to je jediná skutečná záležitost. Že to, co je sformulováno v programu, se bere poměrně vážně a že ta strana jakožto struktura má určitý vliv na jednotlivce v tom, jak zastávají svůj mandát. Ale jistota není. Já si myslím, že relativní jistota existuje za splnění dvou podmínek. Za prvé, nestačí mít jednoho nebo dva výstavní ekology, jakožto členy či politiky té dané strany, které vystrčíme ve chvíli, kdy je potřeba vyprofilovat náš volební program v oblasti ochrany životního prostředí, ale je potřeba mít tuto myšlenku uceleně, konzistentně vetknutou do všech oblastí, tak aby z ní nebylo možné uhnout. A za druhé, podívat se na to, kteří politici, nebo respektive které strany a jejich politici a političky už dnes tam, kde působí, důsledně uplatňují to, co hlásají. Když se podíváte na zelené zastupitele a zastupitelky, tak vidíte, že v těch obcích a městech prosazují kvalitu veřejné dopravy, snižování emisí a tak dále, a tak dále, a tak dále. To znamená, to je druhá věc. A třetí věc, my jsme strana, jejíž politici nejezdí formulovat svoji energetickou koncepci na jazdu s Martinem Romanem jako pan Urban. My nejsme strana, která... Tečka, už nebudu dál pokračovat, ale dlouho. Děkuju. No, při této otázce se nabízí, jak to, když my jsme přesvědčeni, že jsme si stáli se svým volebním programem, tak zároveň ekologický servis, který dodělal tu analýzu, je přesvědčený, že v podstatě se nevymykáme průměru parlamentu, to znamená, jenom třetina hlasování je ekologický. No, asi je to v tom, že volební program vždycky je v jisté míře obecnosti a hlasuje se o konkrétních paragrafech, konkrétních návrzích a ty prochází nějakým zprostředkováním. A ta kontrola a vliv na to zprostředkování samozřejmě je to, co tvoří tu koncovku politiky a nemůže dojít k určitým rozdílům. Já jsem přesvědčen, že nikdo ani z bývalých, doufám, že ani z budoucích poslanců nemá fotovoltaickou elektrárnu, ani si doma nestaví malou jadernou, ale zkrátka se snažili hlasovat na základě určitých diskuzí s odborníky a uvnitř klubu. A zohledňovali právě to, co já jsem upozorňoval, to jsem varoval, že mám mluvit ne za sebe, ale za stranu, a to je ta interdependence těch ekonomických, sociálních, ekologických faktorů. Takže jedině kontrola volebního programu buď voličem, anebo odvolatelnost poslance, když je to flagrantní. Já začnu trošku jinak. To, aby strana mohla dodržet, svůj program, tak by musela většinově vládnout. Protože většinou se začnou strany vymlouvat na to, že oni by samozřejmě to rádi prosadili, ale v rámci koalice to není možné, ale u nás byla vždycky koaliční vláda. To je první teze. Druhá věc je, že já vám můžu akorát říct, že TOP 09 bude pokračovat v tomto trendu. My jsme strana, také tady zaznělo, jaksi taky názorově pluralitní, ale výsledkem této pluralitní diskuze je ten výsledek hlasování. To není o tom, že bychom byli všichni na stejné notě, že by všichni chtěli, aby v konkrétní environmentální oblasti se něco konalo takhle. Ale jsme schopni v té debatě při zvážení všech pro a proti se přichýlit k tomu zelenějšímu uvažování. A to já považuji za strašně důležité. Jsem rád, že... Pokud je u mě, tak já... Žádnou historii ve smyslu hlasování nemám, ale nějakou pracovní historii mám a osobní integritu. Můj základní postoj je, že pro mě je to velmi nepříjemná perspektiva, že mám volení. To musím říct celou veřejně. A jako znamená to, že to práce, že práce je to, co člověka nebaví, to všechno ostatní zábava, tak já od toho neočekávám žádnou zábavu. Zároveň, a protože už jsem nadával kvůli tomu dotazníku, a já nehodlám mít ani easy jako partner pro tu ekologickou debatu, protože si myslím, že jako ty střety těch zájmů jsou velmi ostrý a problémy, které máme před sebou, prostě nemají jenom ekologický rozměr, mají taky další rozměry a teď je potřeba zvolení. To znamená, vždycky to bude debata, na rozdíl od toho počátku 90. let,
mezi perspektivami, demografie a podobně. A pokud je o KDU, já řeknu stručně, a jsou všichni lidi, kteří nikdy ve vedení výjima Zuzany Rojtový, který v parlamentu nikdy nebyli, že ty, co byli v parlamentu, ty odešli tady. Takže všechny ty problémy zmítný a podobně, já nemám problém říct, že KDU minulosti dělal úspěšnosti a postavit se konkreticky. No tak dámy a pánové, my jsme zřejmě ze všech přítomných politických subjektů nejmladší. Nemáme žádnou zkušenost z parlamentu, ze sněmovny ani ze senátu. Prakticky většina našich kandidátů přichází, až na pár výjimek přichází ze svých profesí. Nejsme ideologicky předpojatí a to, co bychom chtěli, aby naši poslanci, které doufám budeme mít, měli ke svému rozhodování perfektní odborný servis. To znamená, představa je, že pro každý rezort budeme mít nějakého píska, jako máme pro životní prostředí a nějakou skupinu lidí, kteří budou zajišťovat odborný servis. A moje osobní ambice, že já sám nikam nekandiduju, tak bych chtěl, aby minimálně jeden z našich budoucích poslanců, bude-li takový, budeme jiný poslance, aby se systematicky profiloval v oboru životního prostředí a chtěl bych mu s tím pomáhat. Tak, děkuji moc. A teďka já jak si opustím besedu v režii stuže a předám na chvíli slovo tady zástupcům Zeleného kruhu. Poslaneckého hlasování. Jenom bych upřesnil, že tohle je hlasování za rok 2013. Dělali jsme i předtím rok 2012 a 2011. V obou těch letech na tom posledním místě byla KSČ, teď se posunula na ten poslední, to je k tomu průměru. Potom to hlasování sledujeme od roku 1994. Tohle volební období bylo, pokud jde o množství využitých hlasů ve prospěch životního prostředí, to vůbec zatím nejhorší. Takže i ten nejlepší výsledek v rámci tohoto posledního období nedosahuje zdaleka toho, co bylo dříve průměrem. A poslední poznámka, jenom věcná, vy si ta hlasování samozřejmě můžete nehledat u nás na webu, je jich hodně, to se v tom obtížně orientuje, ale jedno vyberu takové signifikantní, a to bylo to hlasování o poplatcích za znečisťování ovzduší, které platí znečisťovatelé. A to konkrétně to hlasování by tedy poslanecká sněmovna tyto poplatky kompletně zrušila na základě návrhu vlády, který požadoval jejich zvýšení. Dostalo nás tak do situace, že oproti tomu principu trvalého digitálního rozvoje, že znečisťovatel platí, tak u nás znečisťovatel nejenom moc neplatí, ale zároveň ty největší znečisťovatelé mají výjimky, dostávají dotace a různé podpory. Takže sice konkurenceschopnost se zachovává, ale posilujeme konkurenceschopnost je vůbec nejhorší na úkor těch dalších. Tak, a teďka ta předvolební anketa. My jsme se ptali politických stran, proto, že ty volební programy, o kterých se tu teď mluvilo, tak často neodpovídají na konkrétní otázky, které skutečně si voliče zajímají.
a snaží se mluvit co nejobecněji, aby pak bylo obtížnější je přistihnout při neplnění slibů. Takže proto jsme se ptali konkrétně. 6 okruhů otázek jsme sestavili ve spolupráci expertů z ekologických organizací na různá témata, které se dějí různým tématům. Oslovili jsme všechny politické strany, které v průzkumu sametu z 5. září, který tehdy jsme zahajovali tu anketu, měly průměrné preference na 2,5, to je i odpověď na to, proč tam jsou Piráti třeba. A 2,4. Jo, to nevím. To je pravda, je to možný. A odpovědi jsme vyhodnocovali podle jednoznačnosti odpovědí, to, tomu se za chvilku dostaneme. Zítra budeme zveřejňovat výzkumnou zprávu se znění všech těch odpovědí. Tak, první otázka se týkala toho ovzduší, které už jsem tady uváděl. A směřovala těm hlavním důvodů znečištění. My jsme si tady ty smajlíky, které tu uvádíme, tak to je zase na pracovní, to by se to nebude, ale dělali jsme to, jsme si ty odpovědi podle toho, jak jsou v souladu s názorem těch ekologických expertů z nevlády, které ty problémy formulovaly, a které by formulovaly úvod ke každému tomu tématu, aby bylo jaksi na férovku dopředu jasné, co je názor náš a jaké dáváme otázky politickým stranám. Takže tady nám vychází nějaké odpovědi. Já to na konci shrnu, co z toho asi zhruba myslím obecně vyplývá. Tady jsme se také na zachování územních limitů pro těžbu uhlí a na vyvlastňovací paragrafy horního zákona, které tedy teď jsou zrušeny, ale diskutuje se o jejich opětovném zavedení. Ptali jsme se na veřejnou podporu pro jadernou a uhelnou energetiku a speciálně pak na novou veřejnou podporu, to znamená na to zvažovanou podporu jaderné elektřiny z nových bloků Kamenína. Ptali jsme se na evropské fondy a na podporu energetické efektivity z nich. Ptali jsme se na zákon o snižování závislosti na fosilních palivech a nakonec jsme se ptali i na otázky znečistění, na otázky účasti veřejnosti na rozhodování a pak jmenovitě na to, zda mají obce mít právo leta, pokud jde o umístění jaderného úložiště, které ovlivní budoucnost na tisíce let dopředu. Abych to obecně shrnul, velmi často, přestože jsme dávali konkrétní otázky, tak jsme dostali vyhýbavé odpovědi. Já si v tomhle smyslu jako hodně cením odpovědi volebního sdružení Hlavu vzhůru, které byly jednoznačně negativní a tudíž s tím nebyla taková práce. Ale tam, kde jsme si pracovně dávali nuly, tak to byly právě ty odpovědi, kde nebylo úplně jasné, respektive nebylo z toho možné vyčíst, jestli to je ano nebo ne na tu zavedenou otázku. Obvykle tam byla řada dalších informací, které ovšem nebyly ve vztahu k té otázce úplně relevantní. Nejčastěji se v tom závěrečném telefonu těch vyhýbavých otázek opět objevovala ODS, komunisté a také KDU. A na tom posledním místě byla Hlavní fůru. Jinak my se nechystáme dělat žádné pořadí, ale spíš jsme to pojímali tak, že jsme chtěli, aby měli občané další informace. Doufám, že i tady to přispěje k rozběhnutí debaty, které budou padat nějaké konkrétní otázky. A já samozřejmě mám všechny ty odpovědi u sebe, takže kdyby bylo potřeba někde oživit kolektivní paměť dané zprávy, tak to můžu ocitovat. Děkuji za pozornost. Takže děkuji Dani Vondroušovi ze Zeleného kruhu a já bych taky dal zase minutové kolečko na to, jestli se k tomu nějak chcete k výsledkem, co jste viděli, vyjádřit. Takže já jsem tak
takže takhle pořadí je takhle, takže kdo chce se vyjádřit. Jestli můžu, já bych jenom chtěl říct dvě věci. Za prvé, že my jsme se snažili důsledně uplatnit to, že náš program nebude filozofickým traktátem o potřebě trvalé udržitelného rozvoje a jeho smysluplnosti. Nýbrž je tam 60 absolutně konkrétních návrhů opatření z oblasti energetiky, dopravy, technické ochrany životního prostředí, udržitelného zemědělství a tak dále. A za druhé, měl bych krátce zareagoval na pana kolegu Tesaře, který byl, pokud se nebyl, náměstkem za TOP 09 na ministerstvu životního prostředí. Mám to lepší zprávy, já jsem ujížděl ještě jako náměstek. Takže měním to na, přítomný čas a to jsem, jenom jsem ti chtěl říci, že TOP 09 byla u hlasování o snižování poplatků znečišťovatelů na ochranu ovzduší, když se likvidovala odpora pro obnovitelné zdroje energie, stejně tak, když se kácelo nelegálně na Šumavě, u všeho toho topka byla, takže abych byl, abyste se té odpovědnosti nějak zříkal. Samozřejmě, že mě netěší, že jsme byli dokonce loni na posledním místě. Mohl bych tady vznášet nepříliš asi účinné metodologické úvahy, jestli ty čárky jsou všechny stejně relevantní a tak dále, ale prostě beru, že to, co jsem tady filozoficky řekl v úvodu, že ten střed mezi sociální a ekonomickou rovnou ekologií prostě někdy vede k opatrnému hlasování, to znamená, že se chceme vyvarovat v rámci onoho principu předběžné opatrnosti i škod vyvolaný ekologickým nadšením. Já to uznávám. Teď mluvím za stranu, samozřejmě si myslím, že je rezerva některé ty věci dotáhnout lépe. Ale v krajích, jako je právě Ústí nebo Moravskoslezský kraj, tak tam se obávám, že se musí začít tím sociálním, to se nedá změnit. Tak Pan nevím, jaký způsob byla TOP 09 nelegálního kácení na Šumavě, ale dobře. Já musím říct, že ty odpovědi, které koncipovala naše strana, tak přestože tam jsem zahlídnul, kromě usmívajících se několikrát tu nulu, tak já musím říct, že na některé otázky není možné odpovědět bez toho ale. To prostě si musíme umět říct. A je velmi důležité vidět některé odpovědi v konsekvencích. Já teďka se nechci za to schovávat, ale skutečně, pokud chcete řešit některý problém, tak můžete ho pojmout fundamentálně jako strana zelených a říct, tady prostě jde o život a my to uděláme, anebo se pohybujete v jaksi politické realitě, to, co si lidi přejí. A já vždycky budu říkat, že jsem ochoten se být za něco, co ty lidi přesvědčím. A v momentě, kdy vím, že ty lidi přesvědčit nemůžu, tak musím najít cestu k tomu, jak postupně tu společnost přesvědčit. Aby se přetáhli na naší stranu. Pro mě šílené zjištění, že v parlamentu se teda jaksi historicky hlasovalo lépe a zeleněji. To se přiznám, že to, co tady říkal pan doktor Vondrouš, tak mě překvapilo. Já jenom stručně, já jsem ten dotazník vyplňoval po té, co pan senátor Šilar, kolegy s tím dotazníkem vyrazil. Musím říct, že jsem se mu trochu nedivil, že ten dotazník byl napsaný velmi arrogantně. Říkám jako sociolog velmi neprofesionálně. A protože vím, jak pracoval Zelený kruh dřív, když tam třeba šefoval moje dělá zaměstnankyně, tak bych řekl, že prostě tenhle konfrontační styl, možná si ho někdo může dovolit před volbami, nebo, ale podle mého názoru vede k tomu, že přece jenom do určité míry jako některé ekologické aspekty segreguje. A pak uvedu ještě dva příklady. Protože jsem vedl polemické odpovědi, tak jsem říkal, že zaprvé, když se teďko pilotují, protože to dělám, tak to vím. Nové senzorové technologie měření ovzduší v reálném čase na bázi úplně jiných principů, které nejsou testované červeným a budou se nasazovat právě na Ostravsku, tak prostě, když mi na někdo šoupnul nohu, tak ještě to blbě hodnotil. A druhá věc, já jsem uvedl, že ten problém fosilních paliv a zvyšování cen za znečištění, když jsme v situaci, kdy se masivně porušuje zákon a nikdo nedokáže ty podniky jako postavit před sobou, tak samozřejmě, když jim budeme zvyšovat pokuty, tak v podstatě budeme zvyšovat pravděpodobnost, že to zavřeme. A třetí věc, můžeme řešit Ostravsko jenom tehdy, jestliže toto náměstek bude vědět, budeme dobrý diplomaci v celém Slezsku, protože Polsko má delší přechodový období a prostě ta ekonomická a environmentální konkurence tam určitě neprojde. Děkuji.
No, my jsme s tím dotazníkem měli také docela veliký problém, protože v podstatě ty otázky jsou postaveny tak, jako by svět byl černobílý. Ale svět není černobílý, svět to úzký než šedý. A navíc, pokud zvažujeme odpovědi na některé otázky, tak to musíme zvažovat v kontextu udržitelného rozvoje. To znamená, jsou tady ty pilíře tři, je tady ekonomika, je tady životní prostředí, je tady sociální soudržnost. A my se musíme držet v tom rovnostranným trojúhelníku a jednak musí furt být rovnostranný a musí být uvnitř. Takže by tam měli hodně nul, protože prostě jsme na některé otázky museli třeba odpovědět, že zatím odpovědět neumíme, protože neexistuje státně hlediská koncepce schválená. Na jiné otázky jsme neuměli odpovědět, protože ve světě probíhá globální energetická krize, jsou tady šíleně turbulentní prostě ceny energetických komodit. Největší světová ekonomika tvrdí, že do roku 2020 bude energeticky soběstačná, to bude mít jako obrovský důsledky, takže prostě říkat si, kolik bude stát za 5, za 7 let tuna uhlí, to prostě, já si nezdoufám takhle uvažovat bez nějakých podrobných analýz, takže u nás tam ty nuly byly a prostě nebyly to, že jsme se vyhýbali a prostě, že poctivě říkáme, že prostě ano nebo ne, v řadě případů prostě nemáme dost informací. Já jsem teda o ten dotazník poprosil dneska, když jsem se chystal na tuhle debatu, takže jsem ho viděl až dnes. Piráti by ho teda rádi vyplnili, bohužel jsme teda o tu desetinu se nedostali do seznamu stran, které dostali požadavek na to, aby ho vyplnili. Asi jenom, co asi se i budete ptát, jaký je obecný postoj Pirátů. My jsme dost obezřetní vůči dotacím a subvencím a ten dotazník dost často chtěl nějaký závazný vyjádření, budeme podporovat dotace na nějaký kotle nebo něco takového, tak prostě my spíš upřednostňujeme různá daňová zvýhodnění a říct takhle jednoznačně ještě bez ohledu na nějaké rozpočtové aspekty je dost bankušek a jinak rozhodně jsme proti tomu, aby stát garantoval výkupní ceny elektřiny za Temelín. A obecně nemáme rádi tyhle státní garance. Tak já děkuju. Teďka tady několik odborníků řeklo, že to, co chci udělat dál, je blbos. No, neřekl to žádný. Přesto bych se o to pokusil. Abychom jako se snažili to zodpovědět co nejvíc. Tak teďka já tady dám postupně 5 otázek, na které bych u těch otázek prosil ty panelisty, aby, jestliže jsou, dejme tomu ze 75% aspoň přesvědčení jako ano, tak aby dali ano. Jestliže jsou ze 75% aspoň přesvědčení, že ne, tak aby dali ne. A po těch 5 otázkách, a jestliže nemají ani to přesvědčení, ani to, tak prosím, ať nehlasují jinak. Nebo tam pan inženýr Vízek už má připravené ale. To je ono. A na to ale právě bude vždycky po těch 5 otázkách, teď už mluvím o zlovo já, po těch 5 otázkách bude prosím prostor na to ale, na ty doplňující k tomu komentáře. Tyhle ty otázky, které já tady budu postupně promítat, tak jsou vlastně otázky, které mě zaslali naši členové a chtěli je od jaksi představitelů jednotlivých stran a hnutí zodpovědět. Takže první otázka je, bude vaše strana prosazovat zpoplatnění vybraných úseků silnic první, druhé, třetí třídy, aby se snížil nebezpečný provoz kamionů na nevyhovujících silnicích a především při průjezdu obcemi? Tak, prosím. Takže další otázka taková, trošku. Já prosím to nehodnotím a já to hlavně nevidím, já bych se musel s tím podívat. Bude vaše strana podporovat v následném volebním období vznik Národního parku Křivoklátsko? Ano, ale. Ano, ale, je tady několik. A tady máme už horší otázku. A tady se i trošku přečtu, co tam je. Bude vaše strana, prosím vás, ostatně vy to máte všichni tady panelisté na těch papírech, jo?
Bude vaše strana následující volební období prosazovat takový zákon o Národním parku Šumava, který zajistí, že část parku bude ponechána turistům a divoké přírodě, a to přinejmenším ve stejné rozloze, jako je tomu doposud, to znamená první zóny 30% rozlohy parku, a zajistí vaše strana účinná opatření, která bude prosazovat vaše strana účinná opatření, která ochrání volnou krajinu v parku před zástavbou, to znamená jaksi obrana proti developerům. Já mám problém s tím, že se ty otázky, že jsou dvě a no, smučou se do jedné. Dobře, budeme odpovídat tu první část, 30%, aby zůstalo zachováno jaksi té divoké přírody bez výstavby. Tu aspoň ta současná rozloha. A teďka je druhá otázka, zajistí, teda jestli v tom zákoně budou účinná opatření, která ochrání volnou krajinu před zástavbou developery, tedy říkám, co tam není napsáno. Tak prosím teď. Ano. Poplatky za dobývání nerostů. Podpoří vaše strana v následující volební období zvýšení poplatků za dobývání tzv. Vyhrazených nerostů, a to teda tím zvýšením tady myslíme jaksi výrazné zvýšení. Tak prosím. Výborně, máme někdy, ale. A poslední je, bude vaše strana v následující volební období prosazovat zachování limitu těžby v Podkrušnohoří? Podmíněné, ne? Dobře. Tak. A prosím vás, teďka bude stačit minuta, já myslím, že ano. A začneme, koho jsme teďka začít? Teďka je, to má začínat u pana Lišky, že ano? Já jsem hlasoval pořád na to, nemám skoro co říct, takže já jsem hlasoval ještě ano, takže snad jenom, že bych si říkala některá ta opatření představovala možná ještě přísnější, než jak byla uvedena. To je jediné, co bych byla. Jenom to poslední podmíněné ne, čili ano, ale tam jde o to, aby to nebyl dáreček příslušné uhelné společnosti, ale by musela vrátit něco regionům, aby to zkrátka nevyfedrovali, nebo by se byli tam třeba do Německa, a region se nakonec za chvíli nic neměl. Těžební limity. To znamená, že jste pro prolomení těžebních limitů, ale... Podmíněné prolomení těžebních limitů, děkuju. Když tohle nesplní. Máme explicitně napsáno v našem programu, že jsme proti prolomení limitů, myslím si, že to je stále tu zkrátku věc, není potřeba, aby to regionu zachovala konkurenceschopnost, to tam je stále. Já jsem pro zpoplatnění všech silnic, nemůžu si technologicky představit, jak se to bude řešit, tak by to mělo náklady, to je opravdu důležité. Pokud jde o Křivoklátsko, já se velmi proto doufám, že se nebudu opakovat ty chyby, které se ukázali u Šumavy, to znamená, že se ten park vytvořil bez toho, že by se v podstatě edukovali a informovali lidi o tom, co to znamená, že si myslím, že takhle už není možný postupovat. A dal bych tam velký prostor názoru veřejnosti a neumím poplatky za nerosty, neumím osobní nerosty. Ta veřejnost se mi tam líbila. Že nám občanům patří tato vlast. Zde s poplatněním silnic nemáme problém, dokonce firma Kapsch tvrdí, že by to uměla, kdyby se jí o to řeklo. Přesto by se jim to nemělo dát. No, ale druhá věc, ale prostě tím tvrdí, že to technicky asi řešitelný je, když to nějaká firma nabízí, že to bude dělat. Do kterého politika, že umí Kapsch? Křivoklátsko, stejný názor jako předřečník, v podstatě nechceme druhou Šumavu, která se řeší 20 let a furt není vyřešená, když se tam vystřídalo asi 16 ministrů, od té doby, co ten park vznikl. U té Šumavy jsme ano, ale protože nevíme, jestli to je 30% té první otázky, nebo jestli to nemůže být nějaká jiná hodnota. Teď vyšla docela zajímavá studie European Journal of Environmental Sciences na téma Šumavský park, takže asi nějaké odborné podklady jsou. U těch poplatků my si myslíme, že se má napřed udělat energetická politika, a z toho pak vyplyne prostě
další a sodobrná politika z toho pak vyplyne, jak si v těchto věcech počínat. No a co se týče těžebních limitů, my jejich lomení nemáme ve volebním programu a myslíme si, že to ani není otázka tohoto dne, protože se bojíme třeba toho, že když vyženeme lidi z baráků, bude se ale kolika dělat skrývka, no a pak se zjistí, že to uhlí už nikdo nechce, protože ty ceny jsou příliš nízké, takže prostě opravdu chce to napřed koncepční základ, surovinovou a energetickou politiku, která by byla konsenzuální napříč politickým spektrem, až to nedělá na 4 roky, dělá se to na hodně dopředu a pak samozřejmě z toho odpovědi na tyto otázky vyplynou. Takže já si myslím, že ta první otázka na spoplatnění silnic především teda míjí ten problém. Ten problém je v tom, že jsou spoplatněny dálnice, kde to nedává logiku, například obchvat Ostravy, kde lidi by jezdili po dálnici a byly by z toho menší emise a místo toho, protože nemají třeba na ty dálniční poplatky, tak jezdí centrem města. A myslím si, že spíš by teda chtělo znepoplatnit vybrané úseky dálnic, aby se vyřešil tenhle problém. Případně kamionům se dá třeba zakázat jet po silnicích první třídy další trasu než 100 km, což by zase vyřešilo ten problém toho průjezdu. A já nejsem teda pro to, abychom zaváděli nějaký rozsáhlý sledovací systém, který právě ten Kapsch vytváří. Co se týče národních parků, tak byl jsem požádán teda, abych tady prezentoval názor strany, takže nejsem kompetentní do toho, abych k takhle sporným věcem se vyjadřoval za všechny Piráty. Pro nás, my obecně prosazujeme referenda, místní referenda v těchto otázkách. Ty Šumavy samozřejmě to referendum se musí týkat širšího území, protože ten park se týká celé republiky, nejenom těch postižených obcí. Tak každá z těch otázek je tak komplexní, že by vyžadovala ale, takže limity. V zásadě není jasné, jestli toho uhlí bude potřeba. A naše hledisko je takové, že když bude potřeba, tak lze pokračovat na lomu Bílina, kde nejsou žádné stavby, území je vypořádaný a je to možné zvládnout. Pokud jde o Šumavu, tak opět, co to je 30%? Z našeho hlediska jsme na začátku nového jednání o Šumavě, protože si myslím, že národní parky by vyžadovaly zákon a řídící veličinou pro nás je ochrana přírody. Čili takové věci, které se vyplynou z té následující debaty, které zaručí, že tam budou chráněny přírodní procesy, tak to bude to řešení. Jestli to bude 30 nebo 50, to já opravdu nevím. Poslední otázka Křivoklátska, tak zase ta Křivoklátsko má smysl, protože to jsou prostě lesy středních výšek, listnatý, který nemají žádný národní park, v sociální demokracii tato diskuze není uzavřena. Já děkuji, jenom co tady byl dotaz, jak si k tomu spoplatnění těch silnic ostatních tříd, technicky to problém vůbec není, tak to takovým způsobem vybírá na Slovensku to normálně funguje bez velkých vnitřních bran, je tam prostě krabička se satelitní navigací, která to spoplatňuje. Takže já bych pokračoval další sadou otázek, jestli mohu, budou tři teda dohromady. Takže to je druhá. Kanál Dunaj Odra Labe. Většině to tady označují jako Čuba kanál. Bude naše strana prosazovat z následující volební období ukončení územní ochrany plánovaného kanálu. To znamená ukončení právní, jak si ochrany té trasy kanálu znamená, že pokud se přijme, tak zřejmě ten kanál už nepůjde postavit. Jo, abych vysvětlil otázku. Takže prosím. Tak. Ano, samozřejmě. Já myslím, že ještě jednou teda bych poprosil o interpretaci. Ano, znamená, že předpokládáte, že se zasadíte, že ten kanál nebude postaven. Jo, je interpretace. Tady je prosazovat ukončení územní ochrany. Ano, územní ochrana znamená, že prostě právě vymezená trasa toho kanálu, že se tam nesmí stavební uzávěra v podstatě. Jo. Když nechcete kanál, je to ano. Děkuji, já se omlouvám za složitost otázky. Tak, tohle už je horší. Ano nebo
Dostavba jaderné elektrárny Temelín. Bude strana prosazovat, aby v následujícím volebním období nebylo přijato žádné nezvratné rozhodnutí o dostavbě jaderné elektrárny Temelín? To znamená, já se vás neptám, jestli vůbec chcete elektrárnu, ale jestli chcete rozhodnout o elektrárně v tomto následujícím volebním období. No to znamená, že nebude uzavřena, protože to prakticky je to vládní firma ČES, nebude uzavřena teda smlouva o výstavbě. No to už vůbec, jako to. Garanci ceny, budeme se myslím ptát zvlášť, extra. Dobře, může to být otázka, ta otázka znít i tak, jestli prostě jste pro to, aby stát garantoval. Dáme tuto otázku, teda jinak, ještě tam napsáno. Budete prosazovat, aby stát garantoval výkupní ceny z jaderné elektrárny Temelín z nových bloků. Tak, výborně, děkuji. Tak, a tohle ale tím pádem ta otázka prakticky skoro stejná. Bude vaše strana posílat následující volební období, aby nebyla ze státních peněz přímo i nepřímo podpořena jaderná a fosilní energetika? A třeba dotace pro lidi, kteří si nakoupili ty kotle na Ostravsku, aby měli na plyn a provozovali ty kotle a ne to tedy těma... Necháme to na tu minutu tohleto, jo? Jako ano, může to být, může tady být, budeme se bavit o... Tak, ano, ale... Tak, bude vaše strana v následující volebním období prosazovat účinná legislativní a ekonomická opatření proti úbytku zemědělské půdy? Tak, my to budeme mít tak dobrý teda. Když se tam nedostanou ty strany, tak, podpora občanských iniciativ životní prostředí. Bude vaše strana prosazovat následující volební období podporu občanských iniciativ a jejich zapojení do veřejné debaty o ochraně životního prostředí v rozsahu obvyklém v západní Evropě? To je to, prosím, já... Máme nastudovat nějaký západní normy. Tak, dobře, je to... Tak, děkuju. Byla tady asi ta diskuze o tom větší, takže já teďka dávám zase prostor k té poznámce, když to bude o něco víc než minuta a začínáme teďka u pana Kojiše, je to tak? Tak. Je to možné. U toho Temelína my jsme pro jádro samozřejmě, ale ekonomicky zdůvodnitelné, takže nemyslím si, že musíme čekat do nekonečna, až budeme vědět, jaký budou ceny energie za 30 let, to se nebudeme vědět nikdy, ale nebudeme asi státně garantovat. Upřímně řečeno, silová energie se dneska dává na burzách a ceny energie ovlivňují jiné věci, jako je distribuce a případně poplatky z akce. Čili takto dovětek a pokud jde o kanál Dunaj Odra AB, tak logická EIA a logické, že na to nemáme peníze, takže tento argument minimálně pro toto volební období asi těžko nejdeme peníze, pokud chceme řešit jiné priority. Já to trošku odlehčím, víte, ta stavební uzávěra kvůli kanálu DOL je pro ochranu přírody dobře. Ale to říkám, že tu samozřejmě souhlasím, je to megalomanská stavba dopravního systému v konce 18. začátku 19. století, v dnešní době ekonomicky nerealizovatelná. Co se týká dotování nebo upřednostňování různých typů fosilních paliv, tady to zaznělo. Plyn, prosím pěkně, taky fosilní palivo. A všichni víme, že jeho dopad na znečištění životního prostředí je úplně jiný než jiný fosilní paliva. A já souhlasím s tím, že je potřeba se zamyslet na tom postupu, jakým způsobem dneska pozitivně motivovat, to znamená likvidovat ty nejhorší zdroje. A ty nejhorší zdroje na Ostravsku například jsou skutečně ty kotle, který ty lidi dneska pálí kde co. A co se týká jádra, tak tam jednoznačně jakákoliv veřejná podpora jádru jako kterémukoliv jinému zdroji a priori si myslím, že je špatně. S jednou jedinou exkluzí, a to jsou obnovitelné zdroje, ale všichni víme, zaznělo to tady, že mezi obnovitelné zdroje jsou počítány bioplynky, že jsou tam počítány přísady do
paliv pro motorová vozidla a podobně. Čili je to odborná debata a není možné odpovědět ano nebo ne. Já mám poznámku, jestliže je pravda, že na průměrný infrastrukturní projekt potřebujeme přípravu 15 let, tak to teda na ten kanál budeme potřebovat 100 let. A když se podíváte a projedete se po silnicích libovolně, tak já teď jezdím po Středočeském kraji, tak uvidíte tak obrovské vnitřní zadlužení, že se podle mého názoru prostě takovýhle velký projekt nikdo nemůže dovolit. A moje ještě jedna, já jsem to psal do toho dotazníku, nabízím jako na podporu NGO zdarma kurz ve výstavbě dotazníku, kdo bude mít zájem. Já jsem to tam psal, musíme si umět představit situaci, teď OPEC je na nejnižší úrovni těžby. A jestli se stanou ty předpovědi, že bude vláda na 55 dolarů dolů, a skutečně Spojené státy budou soběstačné díky břidlicovému plynu při nových nalezištích a nových technologiích do těžování starých naftových ložisek, tak prostě bude nafta jedním z nejlevnějších zdrojů energie, který bude. A teď jde o to, jestli ji zkusíme administrativně vytlačit a nějakým způsobem prostě, ale v tom případě musíme začít zvýhodňovat ostatní a dotovat je způsobem, který nás přivede do de facto kolapsu fotovoltaiky. Jestliže proti nízkým cenám rýsujícím se fosilních paliv začneme dotovat i alternativní zdroje, tak prostě se dostaneme do strašně silného spekulativního období, kdy to bude obrovský biznes. O tom bude potřeba uvažovat. Já netvrdím, že je to vyloučený, ale ty modely je potřeba spočítat. Opravdu to, co říkal kolega Vizek, ten velký posun na trhu v energii je prostě v plném běhu a projekty se vyvíjí. No, my si myslíme, že kanál určitě ne, protože jestliže ředitelství se dávně stvrdí, že na stavbu páteřní sítě potřebuje 30 let, tak si myslím, že bychom se měli soustředit na tu páteřní silniční síť, až to občané potřebují víc než jezdit lidí do Vídně nebo kam si. U té energetiky my máme stejný názor, v podstatě jako tady říkal kolega Gabal. Akorát si myslím, že to může dopnout i plynu, protože jsme napojeni na několik zemí, buď na Kavkaze, Azerbejdžán nebo ve střední Asii, Kazachstán, Turkmenistán, který kromě té těžby a prodeje plynu do toho už moc dalšího nemají, takže předpokládám, že spíš dojde ke zlevnění ceny územního plynu. To v kanálu, tam je jenom taková poznámka, já jsem od Přelouče, když se tam dělala regulace Labe, nebo chtěli kvůli tomu zničit nějakou chráněnou rezervaci, a bylo to prostě proto, že si tam různý lidi napojený na labskou stavbu a takhle koupili prostě pozemky. A myslím si, že je úplně stejná motivace i toho kanálu. A k tomu Temelínu Piráti a priori nejsou proti jaderné energii, i když si myslíme, že je to potřeba jít spíš s tou výzkumu a uzavřením palivového cyklu a takhle, ale svěřit ČEZu ve chvíli, kdy ignoruje zákon o svobodném přístupu k informacím a kdy senátorům říká, že rozhodnutí nejvyššího správního soudu ho nezajímá, protože má jiný právní názor a takhle, tak svěřit takovýhle firmě investici v řádek stovek miliard je podle nás úplně absurdní. Takže v tomhle se shodnu se Zeleným a Žiličkým. Pokud jde o kanál, tak ta otázka nezněla, jestli stavět nebo nestavět, nebo jestli zrušit ochranu. A ta odpověď zase musí vycházet z toho, co je správná výrobní praxe. Prostě jestliže od roku 1783 je toto v územní rezervě, tak má-li to člověk zrušit, tak to musí zrušit nějakým odpovídajícím procesem, který zhodnotí danou situaci a pak udělá toto rozhodnutí. A toto zhodnocení chceme v příštím volebním období udělat a podle toho, jak to vyjde, tak to prostě, já si myslím teda, že zrušit. Jo? Ale to je pořád předběžná hypotéza, musí vždycky každé takovéto strategické rozhodnutí se musí odehrát správnou výrobní praxi. A ne, že se rozruším, něčím mávnu a neštěstí je hotový. Pokud jde o dotace na
Temelín, tak z našeho hlediska prostě žádné dotace nepřipadají v úvahu. Dotace na fosilní paliva taky nepřipadají v úvahu, pokud narušují rovnováhu k ostatním producentům. Avšak můžou být dotace na technologické změny. A ty technologie, bohužel Temelín je parní lokomotiva, to není technologická změna, ale kdyby byla něco radikálně nového, tak o tom je možné uvažovat. Chci krátce vyjádřit, kanál je podle mě úplně absurdní záležitost, která měla být řešena už dávno. Definitivně ta čísla v podstatě ti, kteří ho prosazují, vůbec nepředkládají. A na jejich straně je ta prokazovací povinnost. Co týče dotací jaderné a fosilní energetiky, ve skutečnosti je ta otázka by měla znít tak, jestli chceme ukončit faktické dotování a zvýhodňování fosilních paliv, protože dneska ignorací externalit, jejich nezahrnování do skutečné výrobní ceny energií, jsou zvýhodňovány tyto druhy, tyto zdroje energie. To znamená, pokud by byly zahrnuty, tak potom by obnovitelné zdroje energie byly dávno konkurenceschopné. Ukazuje se to v řadě studií. A co se týče podpory nevládních organizací, jednoznačně ano. Co jsme viděli v minulých třech letech, tak bylo systematické odstřihávání nevládních organizací, občanských iniciativ, občanského veřejného hlasu do formulace strategií. Exemplární příklad za pana ministra Chalupy, financování mladých konzervativců z rozpočtu ministerstva životního prostředí. Skandál. Děkuji. Děkuji. Takže, jelikož jsem se já zatím od pana rektora Gabala tvořit dotazník nenaučil, tak tady mám ještě poslední sérii těchto otázek, určitě nevhodných, ale tohle ty jsem netvořil já, ale tvořili je kolegové z hnutí, nebo jak se to nazývá, rekonstrukce státu, a ono to není životního prostředí, ale myslím si, že se to velmi ve skutečnosti toho životního prostředí týká. A jsou to otázky prostě k protikorupčním zákonům, které skupina většinou právníků vlastně usoudila, že by měly být přijaty, a i už někteří poslanci zvláště z ČSSD tedy k tomu se zavázali, že jaksi budou, bohužel jaksi teďka už ty poslanci zase nejsou poslanci, takže uvidíme. Já, těch otázek je 8 a já jsem tady panelistům to rozdal, protože ono tam toho napsané trochu víc. Jo, ale budeme spíš tak, nemusíme to celé číst. První je teda, jestli vaše strana podpoří následující volební období zákon o financování politických stran, který bude jaksi podporovat transparentní financování těch stran. Tady jsou ty hlavní znaky, které by v tom zákoně měly být, to znamená transparentní účty, online přístupné výroční a finanční zprávy, auditování, rotační rotace auditorů, auditování také stranických firem, samostatné účty pro volební kampaň a tak dále. Takže mohu se zeptat, zda toto podpoříte? Takže to je hezké hlasování, to je, my bychom měli ten parlament přinést se na tuto tu stranu. Tohleto je další elektronická přiznání politiků. Senátory, člena vlády, tyto povinnosti. Tady já mám trošku dojem, že to není zase tak velký rozdíl před tím, co je, ale největší rozdíl je asi, že by tento zákon nový na ty přiznání těch politiků měl být povinný. Jak víte, dneska toho moc povinné není, nebo myslím, že to povinné je, ale nejsou sankce nebo něco takového. Takže dobře, takže já si zeptám, podpoříte tento zákon. Není tady problém s tím. Další, o čem se mluví tady už delší dobu, a naši kolegové na východ od nás, Slováci, tento zákon úspěšně zavedli, a tento zákon vyžaduje, aby všechny vlastně smlouvy, které uzavírá stát, byly volně přístupné na internetu a aby byl centrální registr těchto smluv.
s výjimkou těch informací chráněných zákonem, to znamená obchodní tajemství. Osobní údaje obchodním tajemstvím, která se tady samozřejmě nerozumí, jakože obchodním tajemstvím je cena, za kterou ta služba bude provedena a tak dále, a vůbec celý ten zákon, takže bezpečnostní smlouvy a podobně. Takže mohu poprosit o to, jestli tento zákon je, to je hezké, dobře, děkuji. Odborné nominace do dozorčích rad. Tohle to je situace, která si myslím, že teďka v poslední období velmi rezonovala společností, jaksi ty trafiky, ale ve skutečnosti obsazování dozorčích rad různých státních a polostátních firm bylo taková jako velmi výhodná trafika už vlastně od začátku, jak si tady těch politických změn je. Málo kde vím o tom, že by vlastně někdy tyhle ty firmy byly obsazovány skutečně odborně. No. Dobře, tohle necháme na tu minutu, teda potom ještě na toto. Takže jste proto, aby vaše strana prosazovala nový zákon, který jaksi zlepší to obsazování těch dozorčích rad státních podniků. Takže mohu? Výborně. No. Tak prosím vás, tadyhle tohleto je, já z toho celého považuji za vlastně úplně nejdůležitější otázku. Taky jak vidíte, tak je tam toho napsané hrozně moc. Ale tady máme, v našem státě máme již, myslím, 10 let zákon o úřednicích, zákon o státní službě, ale bohužel vždycky, když už má začít platit, tak naši politici nějak zase odloží jeho platnost. Teď už dokonce v poslední době se vymýšlel, že se vymyslí úplně jiný zákon. Já pracuji například, můj podřízený je z Nového Zélandu a říká, když byla taková ta kauza kolem toho státního fondu životního prostředí a tak, jak může ministr vůbec jako vyhodit ředitele státního fondu? To prostě v normálním státě není možné. To je prostě státní organizace, a tam je nějaký vrchní šéf státní správy a za to zodpovídá on a vůbec ne ministr. Jo? Takže jste proto, aby opravdu už začal tento zákon, který zase nebyl tak špatný, opravdu fungovat, aby jsme měli úředníky odborníky a ne politiky. Ježíš, to je tak hezký. Tak, už to mám. Dobře, tak státní zastupitelství bez politických zásahů do vyšetřování. Takže tady zase se bavíme o zákonu o státním zastupitelství a je tam navržen princip teda dvojí kontroly vlastně jmenování ústavních orgánů, dvou ústavních orgánů při jmenování nejvyššího státního zastupce, aby na něj nemohl být vytvářen tlak, jmenování na pevně stanovené funkční období bez možnosti opakování a odvolání může být jenom na základě kárného řízení. Souhlasíte s takovýmto zákonem? Tak, děkuji. Že jsme to mohli všechno najednou odpovědět. Průhledný legislativní proces. Tohle je zrovna další věc, která mě teda už trápí a už mě trápí jako skoro těch 20 let nějakou politiku sleduju. Takové to druhé čtení poslanecké, na poslanecké jaksi, změny v zákonech. A zde se jedná o jednací řád poslanecké sněmovny a jde o to, aby prostě tyto poslanecké změny, které například, když jsme vstupali do Evropské unie, tak tam byla taková drobná poslanecká změna. V třetím slově se číslo 2004 mění na číslo 2006 nebo něco takového. A mohly duty free shopy fungovat o dva roky díl, protože ty poslanci vůbec nestačili spozorovat, o čem hlasovali. Takže, tak víme, to se nakonec dá i vysledovat, ale a druhé je teda, že je tady požadováno otevření jaksi té elektronické knihovny připravené legislativy, která je přístupná, ale bohužel jenom někomu.
veřejnosti. Takže souhlasíte vlastně s tímhletím způhledením toho legislativního procesu? Dobře, na to ještě dáme... 75% tady bude. A tohle už je doufám poslední z těch osmi. Poslední ten zákon je, to bude vyžadovat i změnu ústavy a zákona o Nejvyšším kontrolním úřadu, tak, aby ten Nejvyšší kontrolní úřad mohl také kontrolovat hospodaření s majetkem samosprávných celků, majetkem právnických osob, když má Česká republika nebo ten celý více než 50% majetkové účasti a dalších veřejnoprávních institucí. Takže mohu se zeptat i na tohleto jednoznačně. Tak, ano, ale. Takže teďka já bych dal ten prostor na to, ale. Můžeme, jo, 8, dáme 2 minuty, jestli chcete někdo, tak dáme trošku víc, abych vás tady nestresoval, tak. Takže začínáme teď tady. Musím říct rychle, odpolitizování státní správy zákonů úřednících jednoznačně ano. Dokonce si troufnu říct, že Evropská unie teďka vyvíjí velmi enormní tlak na to, aby ta kulišárna, která se povedla při přístupu vyjednat, to znamená, že tento zákon vlastně máme připravený a když nebyl dán jako podmínka, která musí splněna nějaké limity, tak díky prostředkům a vyjednávání na další budoucí programovací období je to jednoznačný požadavek, čili politické reprezentaci doufám už nic jiného nezbyde, než tento zákon přijmout. Odborné nominace do dozorčích rad ano. Jedna technická poznámka, kdo je nezávislý expert, vždycky máte vějíř nezávislých expertů a ten nezávislý expert v momentě, kdy ho tam někdo jmenuje, tak je na jeho jmenování závislý. Tím neříkám, že ne, ale iluze, že tady jak si vytvoříme z ním skutečně absolutně nezávislých lidí, je utopie. To považuji za důležité říct. Smlouvy na internetu, samozřejmě, dokonce si myslím, že náš poslanec byl nosičem tohoto návrhu zákonného elektronická majetková přiznání po nástupu do funkce. Já sám jsem samozřejmě musel vyplnit majetkové přiznání pro Národní bezpečnostní úřad. Elektronická verze je jenom jeho technickou variantou. Průhledné financování politických stran a volebních kampaní jednoznačně ano. Naše strana se taková od začátku. Podpora občanských iniciativ v životním prostředí. Pardon. Tomu byla debata? No tady já jsem chtěl říct, že samozřejmě ano, Česká republika je signatářem Aarhuské úmluvy, ale všichni víme, jakým způsobem dneska občanské iniciativy účelově zakládané mnohdy působí způsobem, který skutečně destruuje někdy ten proces. Čili ta veřejnost to samozřejmě dneska vnímá způsobem negativním. Tím chci říct, že samozřejmě ano, ale tak, jak tady krásně zaznělo, jak si občanské iniciativy by měly fungovat v tom procesu, jak ho známe v Německu, v Bulharsku. A bohužel ten obraz naší společnosti i na straně občanských iniciativ, a já je zdaleka neházím do jednoho pytle, samozřejmě vykazuje určitou oscilaci toho, za jakým účelem a kdy proti čemu bojují. Úplně všechny občanské iniciativy nebojují za pravdu, nevěřte tomu. To je jako tady taky nezaručil. Byl jsem vyzván, abych dal příklad, existuje občanská iniciativa, která je konstituovaná ze spoda, a je to iniciativa, která tvrdí, že národní parky jsou protiústavní. Existuje také třeba občanská iniciativa jihočeští tačkové. No. Tak já jenom řeknu někde, kde si myslím, že je potřeba se nad tím trochu zamyslet, jednak ty odborné nominace do rozhodčích rad. Já bych tady připomenul situaci veřejnoprávní médií, která se nám trošku nepovedla, bylo by potřeba se nad tím zamyslet. Jestli jsou další organizace, které můžou nominovat kromě parlamentu nebo prostě kdo to bude dělat. A samozřejmě potom to znamená, že ty lidi tam budou placeně. Že chceme, aby tu práci dělali pořádně, jak je potřeba to platit.
tady, že tamhle vidím Česlava, já jsem se ozval určitomu ekletu, co já jsem měl zkušenost mezi rezortním připomínkovým řízením, tak samozřejmě já bych to odevřel ve finále, když už je to vypořádané, ne? Aby do toho všichni viděli, ale když běží iterace mezi ministerství a klíčovými aktéry o připomínkách a podobně, tak prostě už takhle se mi to dá, že to místa má dost pomalý. Když to odevře úplně, tak podle mý názoru se to může zastavit, ale jak řekne Česlav, jaká je jeho zkušenost. Já jsem ji udělal jenom asi dvakrát, jo, tak je to dost náročný, pane ministře. Takže k úvaze. A poslední, navzdory tomu, že tady soused TOP 09 má ve své formaci starosty, tak si myslím, že šance na prosazení kontroly samospráv je prostě skoro neprůchodná. Takže si rozmyslete, jestli budete volit starosty do parlamentu, nebude žádná kontrola samozřejmě. Já bych se vyjádřil jednak těm orgánům státních či polostátních společností. Jednak ani nejde o to, to každý bude asi závislý, to, že tam někdo jmenuje, ale o to, aby to byli, aby v ČEZu neseděl lékař. Lékař má sedět ve všeobecných zdravotních pojišťovnách. Takže by měla být to, by měla být ta odbornost jako na prvním místě. Asi by to mělo být zejména, myslím si, že by měla být, pak se myslíte, jo, čo, bylo to bylo, energetický koncept. Já vím, to pamatuju, jak to bylo. No, takže si myslíme, že prostě budeme prosazovat, aby prostě na, když říkáme, že stát řídit jako firma, no to je zkratka, jo. A prostě v žádné firmě, která má slévárnu, tak si tam nepřijmou na ty slévačské místa holiče nebo kadeřnice, jo. Prostě ve firmě musí odborné pozice být obsazeny a odborně. A myslíme si, že takto by to mělo být i tam, kde je to možné ve státní správě. Samozřejmě s tím, že stát není firma, ale některé principy firmního managementu by se určitě ve státě měly posílit, třeba tedy depolitizace státní správy. Pak si myslíme u té účasti veřejnosti. Já jsem tady říkal, sice pan kolega to slyšel v negativním gardu, ale prostě veřejnost to opravdu všichni občané této republiky. 10 milionů, nějaký drobný. Přijali jsme Evropskou konvenci, jasně, máme tady zákon o EI, máme. Na druhé straně trošku nám vadí, když může jedinec nebo skupinka jedinců, prostě, které se nelíbí trasa dálnice, prostě si vzít za rukojmí na několik let prostě obyvatele 100 000 města. My si myslíme, že prostě není dobrá účast veřejnosti na rozhodování. A konec, poslední poznámka, legislativní proces. Existuje něco, čemu se říká RIA, Regulatory Impact Assessment, což je vlastně praktická aplikace principu udržitelného rozvoje, protože se u každého regulačního opatření posuzuje, jaké budou environmentální, sociální a ekonomické dopady. Myslím si, že tohle by se mělo dělat hodně pečlivě, nikoli formálně, a řekl bych, že potom bychom měli daleko méně problémů se zbrojnými zákony, které se musí během 5 let 33 novelizovat. Já zaprvé jsem chtěl říct, že ten dotazník jsem už vyplňoval přímo pro rekonstrukci státu a četl jsem ho, takže jsem to tady jenom neodmávnul. A chtěl jsem, jako strašně mě potěšilo, jak jsou všichni pro, a teďka když jsme se koukli na tu parlamentní historii těch opatření. Takže zaprvé to průhledné financování politických stran, ty strany jako můžou už teďka udělat dobrovolně, ale prostě to nedělají. S výjimkou teda Pirátů a v některých věcech Zelených. TOP 09 před 3 lety vyhlásila, že má transparentní účet, a když se ukázalo, že ho nemá, tak si napsali na web, že jsou mnohem lepší cesty k transparenci než transparentní účet. A to je pravda. Pan Kalousek to řekl, rozhodl se 3 roky předtím, než jste si ho zřídili na volební kampaň. A podívejme se na smlouvy na internetu, jak byli všichni pro, a ten zákon už byl napsaný a připravený v březnu, a
velkou opoziční koalice ODS, ČSSD se sekundováním KSČM ho prozdržovala až do předčasných voleb, takže spadnul pod stůl. Jinak už bychom ho měli. Stejně tak, když máme zákon o státní službě, ČSSD připravila nějaký kompromisní návrh, ale TOP 09 řekla, že oni se k němu nepřipojí, protože mají vládní návrh. A zase zákon o státní službě spadnul pod stůl předčasnýma volbama. Odborné nominace do dozorčích rad se začaly řešit až po té, co bylo zatčeno teda několik politiků. Předtím vůbec nemělo smysl se pokoušet jako to do toho parlamentu navrhovat. Bylo úplně zabitý. A poslední poznámka, rozšíření pravomocí NKÚ. S tím sněmovnou to prošlo, navzdory tomu, že byla potřeba ústavní většina a navzdory tomu, že jsou tam starostové, tak sněmovnou to prošlo, akorát Senát zafungoval jako pojistka demokracie a shodil to pod stůl. Každá z těchto otázek je do té míry už pod strategickou úrovní, že v zásadě by se, nedá se žádný říct jinak než ano, ale. Protože průhledné financování politických stran nepochybně ano. Pokud jde elektronická majetková přiznání, tak já nevím, proč elektronická. Jako co je tak důležitý na tom, aby byla elektronická? Aby to majetkové přiznání bylo podáno v okamžiku, kdy se nastupuje se všemi náležitostmi, které jsou, aby bylo umístěno tak, aby bylo veřejně dostupné a aby bylo zkontrolovatelné. Možná, že elektronický má smysl, ale musím říct, že u žádné diskuse tohoto typu jsem nebyl. A stranické stanovisko v tomto směru taky nemůžu zapomenout. Smlouvy na internetu, nepochybně ano. Odborné nominace do dozorčích rad. Zase, jistě, že je správné odborné nominace do dozorčích rad, ale tady je popsán proces, který nemůžu posoudit. Co já vím, jestli je dobře, aby jedna třetina dozorčí rady, to je třeba ty personalistické věci mají svá pravidla, proč přijmout jedno technické řešení té věci a dát ho do zákona. Odborné nominace jistě. Odpolitizování státní správy, no já jsem byl tvůrce zákona o státní službě, který byl posouzen ještě i po letech, že je dobrý a pokusili jsme se ho teďka prosadit. Takže k tomu bych se mohl vyjadřovat potom i na relativně detailních úrovních. Státní zastupitelství jistě ano, ale zase je otázka, jestli ta technická opatření jsou správná, protože tam bude politická a technická diskuze a výbuch, jak k čemu se může dostat. Průhledný legislativní proces jistě ano, rozšíření pravomoci NKÚ, to sociální demokracie prosazovala a to je asi tak všechno. Takže stručně řečeno, ty obecné principy jsou nepochybné a jsou potřeba, ale ty jednotlivé operativní kroky, které jsou pod nimi popsané, tak o každém by se dalo diskutovat. Tak, děkuji. Děkuji, já myslím, že jsme byli právě svědky politické revoluce v českém kontextu, protože tady zvedli ruku všichni zástupci politických stran pro věci, pro které systematicky jejich strany nehlasují, dokonce odmítají. Já bych teda měl pokračovat, tam by skočil Mikuláš Ferjenčík. Financování politických stran, my se před třemi lety přišli s paragrafovaném znění zákona s návrhem na zprůhlednění financování politických stran a nabídli jsme je všem politickým, parlamentním politickým stranám. Všechny je odmítli. Každá z nich, od ČSSD, přes komunistickou stranu, přes ODS, přes TOP 09, všichni. Obsahoval přesně to, co je napsáno tady, to znamená, já to beru velmi pozitivně, protože teď po třech letech už jsme mnohem dál, všichni proto budou příště hlasovat. Za druhé, co se týče NKÚ, jenom bych navázal na to, na ty starosty a NKÚ, je to tak, Senát to zhodil, tím důvodem bylo právě ten důvod, že se nemá, že NKÚ nemá do budoucna podle ČSSD nahlížet do hospodaření obcí, samospráv, je to škoda, to znamená, tohle padá především na ČSSD. A co se týče dozorčích rad, dokonce to, co je tady popsáno, je nedostatečné.
je potřeba změnit vládní, respektive státní majetkovou politiku. To znamená, jakým způsobem vykonává vláda, stát majetková práva ve firmách, ve kterých má podíl. To znamená, neexistuje žádná konzistentní politika v tomto ohledu. Vidíme to na Lesech České republiky, vidíme to na ČEZu. Jsou to prostě motory korupce, které přesahují do zavedených politických stran. A dokud nebude rozetnut tady ten gordický uzel, tak se politická kultura prostě nezlepší. Ten systém vzájemných služeb, protislužeb a tak dál je prostě děsivý. My vám pak prosazujeme ten německý model, který je kompatibilní s tímto, a totiž v Německu, dokončím větu, jsou vykonávána práva státu v těch dozorčích radách přímo ministrem samotným. Ten nemůže delegovat to na žádného Schneidera či já nevím, kohokoliv jiného. Musí to být ten minister sám, ten jediný, kterou má mandát. Případně může být zastoupen svým náměstkem, ale nikým jiným. Já se vám chci omluvit, já musím bohužel na jiné setkání, ale aby tady nezůstala zelená židle prázdná, pozval bych se místo sebe se svolením tedy organizátorů, které s ním jsem o tom mluvil, našeho experta na životní prostředí Ondřeje Mirovského, který mě ve zbytku debaty zastoupí. Já vám chci poděkovat ještě jednou za pozvání a věřím, že po příštích volbách už nebudou programy politických stran v oblasti životního prostředí fíkovým listem, ale s politikou státu. Děkuji. Židle jsme si nedávali my a to, že jsou modré, opravdu za to nemůžeme, takže já ještě nejdu. Já už nechci zdržovat, slyšeli jste asi, že myšlenkou je tady napříč souhlas a teď se to trošku zadrhává na provedení, protože když se dostaneme do roviny paragrafového znění, tak začíná debata. Já si myslím, že když tady bylo řečeno o zdržování, tak je pro korektnost třeba dodat, že některé věci se zasekly na úrovni vládních komisí. A některé věci, zejména poslední půl roku, se prostě parlament zhruba od dubna nepracoval a všechny návrhy zákonů, a to bez rozdílu, se valily efektem sněhové koule dopředu, protože to byl důsledek určité politické krize. Nechci tady bývalým parlamentním stranám tady dělat nohy, že to byla i, řekněme, určitá nekomunikace v tomto volebním období. Pokud je o to paragrafové znění, tak tam je samozřejmě, jak už to tak bývá, čert bývá někdy schován v detailu. Takže můžeme se radovat, že svěříme nějaké se nezávislé komisi ty kádrové záležitosti, ale jak už to tak bývá, pokud nehledáte transparentním způsobem na trhu práce, no tak čerpáte ze sociálních sítí takzvaného sociálního kapitálu, to znamená konexí, a to je jenom eufemismus pro věci, které jsou daleko horší, takže tam prostě asi tohle nevyřešíte zákonem, ale konkrétníma procedurama, které by se tyto výběry měly na úrovni státu konat. A když se bavíme o státu, tak si uvědomme, že jsou tady významné nestátní, přesto veřejné podniky, veřejná zdravotní pojišťovna není státní podnik, veřejnoprávní média tady byly zmíněny, čili to jakoby z tohoto vypadalo a samozřejmě tenhle segment potřebuje nějakým způsobem ošetřit taky. Čili možná, když jde o to financování politických stran, tak tam už byla poměrně ta shoda na úrovni vládní komise skoro zralá, kdyby se nerozpadl parlament, tak to vypadalo, že do listopadu by tento zákon už prošel, ale prostě to jsou některé věci, jsou mezi nebem a zemí, to už bylo by smělé. Tak já děkuju, já opravdu z toho taky začínám být optimista. Myslím, že tady máme naději, že tady máme některé opravdu poslance, tak třeba se něco opravdu změní. A já už teďka mám otázky, které už nejsou tak jako na tu jednoznačnou odpověď. Kdy teda dávám na tu odpověď čas, já bych zase prosil tak tu minutku, aby jsme se něco ještě dozvěděli. A to jsou, první je Ministerstvo životního prostředí. A chtěl bych vidět, jakým způsobem plánuje vaše strana zajistit, aby se Ministerstvo životního prostředí stalo opět, jak říká kompetenční zákon, ústřední orgán státní správy a orgán vrchního dozoru ve věcech životního prostředí. A teď je myslím na řadě pan doktor Gaba, rotačně. Tak, já nechci hodnotit to období, který ten rezort teď prošel, měl jsem možnost se na to podívat občas trochu blíž a bylo to opravdu myslím velmi nepěkné. To znamená, jestli je pravda, že ten rezort ztratil tolik ze své odborné kapacity, kolik se říká, tak to bude znamenat znovu posílení personální a vrácení kvalifikovaných lidí.
podle mého názoru, ale především to, co je, je uplatňování prostě evropské naší legislativy. V uplynulém období to vypadalo tak, že vždycky, když se Evropský komisař rozhodl, že teda pro systematické porušování, ať už v oblasti znečištění nebo čehokoliv jiného, a byla napsaná žaloba na Českou republiku, tak ministr vyjel do Bruselu a prostě Potočníkovi vysvětlil, že to je jako neadekvátní, že my se polepšíme, že budeme do toho, takhle se to dařilo odkládat, tak ta žaloba podaná nebyla. Já netvrdím, že volám potom, aby na nás byly podané žaloby, ale prostě na ten správný orgán by se měl chovat tak, aby na nás ty žaloby nemusely být podávány a ne, že je bude odvracet a lobovat, aby se tak nestalo. Ale já nejsem uvnitř toho rezortu, takže si nebudu hrát ani na odborníka, ale tohle je partikulární věc, kterou vím a které můžu. Děkuji. No, já jsem s tím rezortem historicky zpět, protože jsem tam v 90. letech pracoval a musím říct, že poslední léta jsem trpěl jako zvíře. Když jsem viděl, co se tam děje. Náš pan předseda včera řekl, že v případě dostaneme-li se do sněmovny, tak budeme spíše kvalifikovanou opozicí, než bychom se podívali na vládní odpovědnosti, a proto bych chtěl poprosit zástupce politických stran, které podle průzkumu zřejmě budou nějakým způsobem participovat na vládní odpovědnosti, případně dokonce budou vést vládní koalici, tak aby nominovali do funkce ministra někoho, kdo už o tom rezortu něco ví, a aby se nestalo, že člověk, který se připravoval na funkci ministra průmyslu, se stane ministrem životního prostředí, a aby poslanci, kteří třeba 10 let se problematikou v parlamentu zabývali, tak aby šli dělat něco jiného. A dál bych prosil, aby při výběru svých náměstků nedbali odbornosti především, protože ne vždy se to dělo, a nejenom na rezortu životního prostředí. A nakonec si myslím, že ten člověk, který přijde jako ministr životního prostředí, to bude mít velice těžké. Na druhé straně pořád jsou tam ještě ostrůvky pozitivní deviace. Některé odbory, třeba odbor ochrany ovzduší, to poslední období celkem přežili, a budu držet palce, protože si myslím, že bez ohledu na politickou příslušnost nebo na pravolevé spektrum, prostě to životní prostředí je asi věcí nás všech. Tak pirátská strana taky teda nemá tu vládní ambici, s jedinou výjimkou, kdyby jsme měli většinu ve sněmovně, tak se té odpovědnosti teda nezřekneme. Vládu teda vytvoříme. Já si myslím, že primární jako pomoc ministerstvu životního prostředí jsou nějaké systémové změny. To znamená, ať už přijetí zákona o státní službě, o kterém jsme už tady mluvili, a především teda znemožnit to, aby se instituce, které pod ministerstvo životního prostředí spadají nebo které s ním úzce souvisejí, nemohly stát jenom zdrojem nějakých penězovodů. Když máme problém s Lesy ČR, se Státním fondem životního prostředí, s ČEZem, tak prostě ten ministr životního prostředí v zásadě jediné, co řeší v té praxi minimálně poslední vlády, pravděpodobně i té předchozí, je, jak vyvést ty peníze z těch jednotlivých institucí, aby se si toho nikdo nevšiml, a je mu jedno, co se na tom rezortu děje ohledně nějaké odborné diskuse. Znamená, když prostě z Lesů ČR a z ČEZu mizí miliardy, tak nemůžeme čekat kompetentního ministra životního prostředí. Děkuji. To, co se musí udělat, je navrátit ministerstvu jeho odbornou kompetentnost. To je prostě zásadní věc. V současné době je tam až příliš mnoho mladých konzervativců z Prahy 6. A to je prostě věc, která ten rozhod poslavuje zásadním způsobem.
Čili bude to vyžadovat vrátit mu kompetentnost tím, že se tam dostanou kompetentní lidé. To je prostě zásadní věc. Za druhé bude třeba udělat význačný resourcing oproti outsourcingu, protože ministerstvo vydávalo asi 2,5 miliardy za různé outsourcované služby, které by mělo vykonávat ono. Čili tyto služby musí být staženy zpět. Dál bude nutné vytvořit naprosto jasnou a pevnou linku, která propojí ministerstvo s ekologickou politikou Evropské unie, protože obecně ji chápeme jako pokrokovou. Samozřejmě můžete vždycky diskutovat o řadě různých věcí, ale ten základní koncept je v pořádku. A poslední věc, myslím si, že by bylo správné převést na ministerstvo komplexně pravomoc územního plánování. Dobré odpoledne, dámy a pánové, moje jméno je Andřej Mirovský a omlouvám se za tu krátkou změnu, která tady nastala, ten nejsem samozřejmě Veška, ale jenom příjmení máme jiné. K tomu MŽP, kolegové to naznačili, jenom jsem slyšel, že ta definice toho, co nastalo na MŽP, je kompletní eroze kompetencí, já s tím souhlasím, je to výzvědka ODS, která si MŽP spíše vzala jako takové nepopulární odpadiště některých politiků, než aby ambiciozně chtěli s tou politikou něco dělat. Takže co se musí, to musí nastat je opět, aby to MŽP získalo respekt nejenom mezi ostatními ministerstvy, ale i třeba u neziskových organizací, které v předchozím období byly vlastně s ovlivňováním se spolupráci s tím rezortem úplně vyloučeny. A protože MŽP musí prostě pečovat o to jedno z toho nejcennějších, co tady máme, pečuje o krajinu a přírodu. A jsou to jako hodnoty, které doufáme budou trvalejší, že přesáhnou několik volebních období, které tady budeme jako v poslanecké sněmovně sedět. Že v tomto si myslím, že je potřeba skutečně postavit jako jedno z těch klíčových ministerstv, možná by to byla prostě ta popelka někde na konci. Musí navrátit to, co dělala předtím, třeba do předsednictví, že bude dělat skutečně ambiciozní evropskou politiku, třeba na úrovni klimatické politiky. A kromě těch kompetencí územního plánování si myslím, že by mělo MŽP do budoucna usilovat o převzetí kompletní agendy v ochraně vod a částečně mimo produkčních a vnitří zemědělství. Děkuji za slovo. Já vzhledem k tomu, že jsem spíš expertem na hospodářskou politiku, který by se mám kecat do práce potenciálním ministrům životního prostředí, ale asi je dobré začít ujasnit si, co očekáváme od centrálních orgánů státu, tedy na úrovni ministerstev. Pak ty mě možná znáte, že pane ministře, jak se nám tady v podstatě vysvětluje novému ministrovi, že každý ministr je silný tak, jak velký má rozpočet. Takže v tomto ohledu asi je zajímavější spíš Státní fond životního prostředí než samotné ministerstvo. A další věc, která asi by se měla ujasnit, je vztah, teď nevím, jestli mám říkat přátelským, ale v každém případě věcně blízkým ministerstvům, jako je třeba ministerstvo zemědělství, kde prostě nějaký ten kompetenční asi přesah může být a teď je prostě v tom třeba udělat jasno. Nepatřím, prosím vás, mezi ty, ani jsem to ve straně nikdy neslyšel, který už rovnou volají po seštíhlení státu v podobě fúze ministerstev, jo? Čili to neříkám, to chci předu uklidnit, kteří se třeba těší do státní správy, že to ne, ono většinou stojí, funguje tak, že se sloučí ministerstva a agenda zůstane zachována, čili to je spíš o té ekonomické a tudíž o politické síle. Pokud jde, dokončím jenom větu, pokud jde o samotný chod toho centra, tak asi by se měli soustředit na takové ty strategické koncepční věci, případně mezinárodní smlouvy. A ta báze té územní samosprávy by mohla být posílená, ať už jde o kraje nebo města. Takže děkuji. Tak, já jsem teď ve složité situaci, nicméně nebylo by asi ode mě korektní, já to říkám zcela otevřeně, komentovat práci pana ministra, nebylo by ode mě úplně korektní komentovat některé výroky typu, že když někdo nastoupí na ministerstvo, tak je potřeba vyměnit všechny až po vedoucí oddělení. To já si skutečně nemyslím. Já si troufnu komentovat to, jakým způsobem jsem se snažil řídit sekci ochrany přírody a krajiny. Tam si myslím, že se nemám za co stydět, tato sekce zůstala kompaktní. Tato sekce samozřejmě plní úkoly, které jsou z rozhodnutí ministra nebo vedení ministerstva někdy v kontradikci s tím, co si drtivá většina lidí v tomto sále myslí. To já nezpochybňuji. Já sám jsem několikrát zažil, kdy na mě křičeli starostové kvůli Natuře 2000 a podobně.
ta situace z hlediska ochrany životního prostředí nebo ochrany přírody, abych byl konkrétní, tam venku za těma oknama skutečně není jednoduchá. Ochrana přírody z mého pohledu prošustrovala v 90. letech takový ten etos, kdy všichni chtěli, kdy se začalo zlepšovat, a já mám, a říkám to nahlas, nestydím se za to, já mám pocit, že ochrana přírody bohužel to prošustrovala, utáhla ty šrouby více, než bylo potřeba. A my dneska potřebujeme tu většinu společnosti dostat na svou stranu. A to se dalšíma příkazama a zákazama nestane. To je pečlivé dlouhodobé vysvětlování, proč má důvod být národní park. Já jsem, prosím pěkně, někde čelil senátorům v drtivé většině s výjimkou Elišky Wagnerové, kdy mě senát této republiky vysvětloval, že 35% první zóny v Národním parku je nesmysl. To je, no počkejte, ona to není legrace, to je politická realita. To jsou volení zástupci tohoto národa. A vy přece v té politické realitě se musíte snažit uhrát to, co je možné. A v momentě, kdy se budete snažit přehrávat, v momentě, kdy se budete snažit jít opravdu silně restriktivním způsobem, tak ty lidi obracíte proti sobě. A to je něco, co vzdaluje někde cíle ochrany přírody, cíle ochrany životního prostředí od lidí. A úkolem, prvním úkolem ochrany životního prostředí je, aby ten většinový názor, který je v tomto sále, byl i venku za těma oknama. To je úkol politiků, to je úkol můj a já se troufnu říct, že za ty 3 roky, co jsem měl tu příležitost tohleto dělat, tak jsem byl mockrát označen za zeleného blázna. Zrovna tak jako z druhé strany barikády jsem byl vždycky označován případně za industrialistu. To je pro mě, prosím pěkně, vizitka mého chování a já si myslím, že jdu správnou cestou, protože jsem uprostřed těchto názorů. A prostřední středový názor je možný pomalu přesvědčovat lidi. Ten názor, který je většinový, dneska není skutečně takový, že musíme jít tou explicitní cestou, kterou například vyjadřuje strana zelených. Mně by se to také líbilo, ale bohužel ten názor takový není. Já jsem optimista a věřím, že následující generace, tak jak to vidíme v západní Evropě, tak samozřejmě se to bude posunovat. Ale pokud chceme napravit reputaci ochrany přírody, tak nemůžeme jít restriktivníma zákazama, musíme jít pečlivým vysvětováním a zdůvodňováním, proč některé kroky jsou dobře. To, že se nám to vždycky nepovede, není důvod pro to, aby jsme to nedělali. Děkuji panu Hoděskovi. Musím říct, že jaksi to, co tady konstatoval předtím, není tak úplně od věci, protože dneska zrovna přišli o místo 3 velmi vysocí státní úředníci, a to je ředitel dálnic a silnic, ředitel vodních cest a ředitel drážního úřadu, takže ono se to zase na něco takového děje. Pan doktor Gaba ještě požádal o nějaký dodatek. Já jsem chtěl říct jenom jednu úvahu ještě, protože jsem ji napsal do toho dotazníku a přijde mi důležitá. Já si myslím, že jedním z hlavních rozdílů mezi Evropou a Spojenými státy je Airbus. Já jsem se do toho místa dal podívat a pochopil tu atmosféru, protože to byl obrovský krok dopředu, který říká, se soukromým majetkem nemůžete nakládat svobodně. Pro Američany je to velmi obtížně pochopitelná věc. Myslím si, že Evropani v tomhle udělali velký krok dopředu a to právní prostředí, které Evropská unie kultivuje a tlačí dopředu, bude něco jaksi neustále interiorizováno, ale neustále zpochybňováno a negociováno. Je potřeba vnímat, že to, co přinesl Aarhus a všechny posuzování, které dopadly na životního prostředí, byly neustálý souboj, řekněme, mezi místními, ekonomickými, sociálními a jinými zájmy a environmentální perspektivu. A ta environmentální perspektiva není garantovaná potud, pokud nebudou dostatečně silní aktéři a veřejné mínění, které to převezme, tuhle myšlenku. Já jsem se loni šel podívat na EU schválně potenciální nové trasy metra na jeho západ a tam byly dvě organizace důchodců z příslušného sídliště, myslím, že Novodvorská, strašná síla investorů, expertů, organizací a jinak nikdo. 2-3 starostové, neboli ten systém tady nemůže fungovat potud, pokud nebudeme mít ať už oblasti neziskových a občanských organizací, nebo z hlediska prostě veřejného zájmu na vedení toho dialogu mezi privátním vlastnickým zájmem a veřejným zájmem nebo ekologickým zájmem dostatečně aktivní prostě diskurs.
a nebude to garantováno. Jo, myslím si, že je potřeba vnímat, že ta nadvláda jakoby toho ekologického nad ekonomickým není vůbec garantovaná a není obsahem toho procesu. To je obsahem toho procesu, je ten dialog, a to je opravdu to, co nás možná od těch Američanů z podstatně odlišuje. Tak děkuji za dodatek. Já tady... Teďka tady dávám já za sebe, tedy to, co jsem zkromážil předtím, otázku poslední, aby se teda dostalo tady, protože jsem slíbil otázky z publika. A ta otázka je k vyčištění ovzduší na Ostravsku a v severních Čechách. Když se dneska podíváme na mapy znečištění ovzduší Evropy, a ta zelená značí, že tamto ovzduší je hezké, jako čisté, a červená značí, že to ovzduší je špatné, znečištěné, tak vidíme, že celá západní Evropa, průmyslová Anglie, Políní a podobně, je dneska v zelené barvě. A ta červená barva se vyskytuje až jako na východ od Aše a začíná to právě v tom Podkrušnohoří také a nejhorší je to Ostravsko. Takže jaká základní opatření vaše strana chce prosazovat v následující volební období vyčištění ovzduší právě na Ostravsku a severních Čechách? No, já se ochranou ovzduší živím posledních 15 let, tak možná trošku přetáhnu termín. První bychom si měli důkladně zjistit, odkud to znečištění ovzduší doopravdy je. Tady lítají různý čísla, 15% doprava, 20% doprava, tohle, tam ArcelorMittal, tu cínecký železárny, prostě existují dostupné metody, kdy se dá s pravděpodobností blížící se k jistotě, jako mluvit samozřejmě o prachu, tak se dá velice přesně jako prostě zmapovat, odkud ten prach doopravdy jde, protože samozřejmě prach, který jde z lokálního topeniště, má jinou rozložení velikostí a jenom jiný chemický složení. Ty metody existují, umí to rutině dělat třeba Ústav chemických procesů Akademie věd. Takže první věc prostě opravdu to zmapovat a ne prostě tady házet čísla. Druhá věc v podstatě, jaký jsou možnosti. Já si myslím, že plošna za poplatky si myslím, že vždycky za znečišťování ovzduší byly doplňkový nástroj. Ten hlavní nástroj vždycky budou emisní limity. Takhle je to po celém světě. Nikde na světě není systém ochrany ovzduší založen na ekonomický princip, když to vždycky je to prostě ten princip přikaž a kontroluj, a někde se k tomu taky vybírají poplatky, aby se aspoň částečně internalizovaly externality. Takže u toho průmyslového znečištění, které je specifikem Ostravska, protože nikde jinde takové zastoupení průmyslových zdrojů nemáme, tak asi je třeba udělat ta opravdu měření, abychom věděli, co, odkud a kolik. No a potom máme tady právní nástroj, který nám umožňuje zohledňovat místní specifika, protože potenciál těch plošných opatření už byl využit. Je tady tuším 33 tisíce nějakých drobných regulovaných zdrojů a všechny nějaké emisní limity dodržují. Takže si myslím, že je třeba místně specifický přístup a to nám umožňuje třeba zákon o integrované prevenci, který vlastně kvůli tomu ta evropská směrnice 96/61 byla právě kvůli tomuhle přijatá. Tak, druhá věc doprava, tam si myslím, že za opatření už jsem uváděl ve svém počátečním expoze. No a co se týče lokálních topenišť, tam ty mechanismy jsou nastartovány. Někteří ekonomičtí puristé sice tvrdí, že je to prznění tržních sil, já si myslím, že není, protože je to něco podobného, jako je šrotovný a prostě dělá se to ve státech, které podíš nám vzorem, tak si myslím, že ta podpora výměně kotlů tam, kde není možné přejít na jiné médium, je velice pozitivní a měla by pokračovat i nadále. Takže já bych to viděl v té ochraně ovzduší, asi takhle detaily samozřejmě, to už bych zdržoval. Tak v tom Moravskoslezském kraji vlastně jednička Pirátů, která tam kandiduje, se tímhle problémem zabývá do větší hloubky než já.
bojoval třeba proti spalovnám různě a tak, Lukáš Černohorský. Takže ten by určitě dal ještě komplexnější odpověď. Co jsou ty základní pirátské přístupy k tomuhle? Za prvé teda, kdo znečišťuje, ať za to platí, to znamená nějakým způsobem spoplatňovat ty producenty hlavních těch emisí. Za druhé, posilování hromadné dopravy, jak zpřístupňování a zlevňování městské hromadné dopravy, tak i veřejné dopravy, třeba železnice. Pak už jsem uváděl tu možnost zrušení těch poplatků z dálnice na obchvatu Ostravy, kde lidé jezdí teda městem, místo toho by využívali tu dálnici. A potom je důležité podívat se na to, co se prostě reálně děje. Já jsem z Choltic, té vesnice Přelouče, a tam jsme v 90. letech plynofikovali a bylo úplně zjevné jenom z každodenního života, že v zimě ten vzduch byl prostě podstatně lepší. A někdy okolo roku 2004 nastal obrat a to uhlí se prostě v masové míře vrátilo, prostě proto, že bylo tak výrazně levnější než plyn nebo elektřina, že se to prostě projevilo a projevilo se to prostě v každodenním životě v té zimě. To znamená prostě to zdanění uhlí a plynu musí odpovídat těm nákladům, co to přináší na obce. Takže Ostravsko je pochopitelně velmi zase komplexní záležitost, takže je velmi rychlé a pořadě. Tak za prvé Ostravsko je otázka Slezské pánve a není to řešitelné, když se to nevytlačí na mezinárodní úroveň. Takže první krok, který bych považoval za nutný, je dostat to na evropskou úroveň, protože ani bilaterálně ty Poláky nepřemůžou. To jedině, když se to dostane na evropskou úroveň, tak bude možný udělat nějakou celkovou strategii. Dále je to jasné, musí se reorganizovat doprava, maximálně doprava veřejná, dobrý návaznosti, příměstská doprava, všechny tyto věci, které s tím souvisí. A dál pro Ostravu myslím si, že by byla vhodná ekologizace veřejné dopravy, to znamená přijít třeba na plynový autobusy nebo něco takového. Viděl jsem to v různých městech. Samozřejmě posílit monitorovací síť, potom jít strategickou koncepcí úspor, protože všechny ty úsporné věci se projeví i v Ostravě. Jestliže prostě snížíte vytápění bytů domů, protože budou úspornější, tak snížíte spotřebu uhlí a topných médií. Jestliže snížíte materiálovou náročnost výroby, tak je to totéž. Čili tato obecná materiálová úspornost musí být prosazovaná jako cíl, případně podporovaná z veřejných peněz. Jak už jsem řekl, dotace jsou oprávněny tehdy, když otevírají cestu inovaci. Pokud ne, nebo pokud řeší nějaký sociální problém po určitou dobu jako přechodné řešení. A poslední věc, jsme teda toho názoru, že energetika obecně, která je velkým zdrojem znečištění, by měla být koncipována jako veřejné služby, ekonomické služby ve veřejném zájmu a neměla by být zásadně podřízena jenom trhu. Protože cílem trhu není čisté životní prostředí. Děkuji za slovo. Jenom na začátek připomenu, samozřejmě tady je vždy možno chtít nová data, ale já si myslím, že pro tu oblast Ostravska a Ústecka dat máme již dostatečně, když se podíváte do ročenky CENIA, tak tam jsou poměrně alarmující informace o tom, že dokonce některé koncentrace meziročně rostou. Představme si, že tady máme 25 let po revolučního vývoje, myslíme si, jak se máme všichni dobře, jak roste naše kvalita života, ale v těchto konkrétních oblastech to bohužel není pravda. Můžeme se zeptat, kdo za to může. Já tady nesouhlasím s tím, že ta ochrana životního prostředí promarnila nějaké šance v 90. letech. Tady byly velmi dobře nastavené zákony, ale potom ten vliv kapitálu a z těch velkých tlaků ze zahraničí velmi často byly tady snahy obrušovat některé zákony, co naštěstí podařilo někdy tomu udolat, ale ochrana životního rozhodně nic sama nepromarnilo. To byly tlaky společenské, tlaky velkých korporací a nikdy politické. Vrátím se k tomu ovzduší.
Samozřejmě, když se podíváte, vznikla nedávno studie Air Silesia, která definuje ty zdroje znečištění na úrovni Ostravska versus do Polska. Je tam zhruba ukázáno to rozložení těch zdrojů. V Ostravsku jsou to více ty průmyslové zdroje, v té polské části spíše lokální topeniště, ale je to ještě na další studie. Nicméně problém Ostravské je jasný, je tam nutná strukturální proměna celého toho regionu, abychom vlastně diverzifikovali ta rizika. Že ten region, jak Ústecka, tak Ostravska je prostě příliš orientován na jednu technologii, na jednu strukturu naší ekonomiky, která je poměrně zastaralá, málo efektivní a vede to k tomu, že máme velké znečištění v této oblasti. Dokonce benz a pyren tam narostly meziroční koncentrace 2010-2011. To je prostě asi jediný příklad v celé Evropě. ArcelorMittal má podobnou fabriku v Belgii a tam ty koncentrace jsou desetkrát nižší. Tak jak je to možné? Takže v tomhle tom je potřeba zatlačit politicky na zásadní proměnu a to může nastat pouze změnou motivačního prostředí v zákoně ovzduší. Je potřeba nastavit takovou výši poplatků, aby ten průmysl byl skutečně motivován modernizovat, protože v zájmu státu není, aby někdo zaplatil poplatek a my to potom sanovali ze zdravotního pojištění ty škody. Aby skutečně došlo k masivní modernizaci, ideálně bez nějaké zásadní intervence státu. A ty poplatky, když budou dostatečně vysoké, tak ta firma prostě bude nucená tu modernizaci udělat. Ještě věc, která se týká lokálních topenišť, tam samozřejmě my jsme proto podporovat pro lidi možnosti výměny těch efektivních kotlů na fosilní paliva, aby mohli využívat biomasu. V tomto se týkali prostě, že bude prostě státní podpora, která bude zároveň sociálně stratifikovaná, aby i ti nejchudší, kteří to prostě ten kotel nemohli dovolit, tak by třeba dostávali vyšší příspěvek než ti, kteří jsou bohatší a jenom by prostě ulevili svému bohatému rozpočtu, kdyby dostali tu dotaci. A v dopravě je samozřejmě nutné transferovat, abychom využívali v tom dočasném období, než se přejde na úplnou elektromobilitu, tak maximálně přejít z využívání ropy a benzínu, aspoň autobusů a u velké části aut na alternativy formě zemního plynu, případně čtyřočlenné LPG, než nastane teda ta velká role elektromobility, která bude velmi dobrá. Děkuji. No, bohulibé úmysly, ale problém je, že jsme v čase Č. Že prostě na Ústecku a na Ostravsku je nějaká reálná situace. Investoři se tam x let nějak chovali a teď jim sdělit, že teda změníme motivační prostředí a že by měli se bohulibě chovat, to znamená investovat do té diverzifikace, inovace a tak dále. Tak je třeba promyslet tu reakci těch investorů, protože ono by se mohlo také stát, že zareagují způsobem, že se ta situace ještě zhorší. A možná že na ekologickém slova smyslu, protože nejdýp se zlepšovaly čísla někdy v roce 1991, když byl transformační šok ekonomice, ekonomika prostě spadla, když ekonomika nejede, no tak logicky se z těch komínů méně kouří. To je asi pochopitelné, ale asi tenhle způsob transformace nemáme na mysli. Takže to prostě bude chtít si vyříkat reakce těch konkrétních nástrojů, určitá ingerence prostě státních, ale i krajských orgánů. Tam je nutná, musí si sednout k jednomu stolu s investory. A teď je otázka, když budou u toho stolu sedět, jako mají vyjednávací pozici. Jo? Nechci tady brát příklad zrovna třeba Zdeňka Bakaly, ale prostě, když si k němu sednete a řeknu tomu, prodej mi ten podnik, protože ty to stejně nepotřebuješ, tak on může buď říct ano nebo ne. A samozřejmě s tím podnikem kupujete spíš ty dluhy a nikoliv tedy ten potenciál toho rozvoje. Takže koupíte dluhy a ještě abyste investoval do konverze, no tak přivedete strategického partnera. A to je všechno na dlouhé lokte. Takže proto já si myslím, že nějaké prostě integrované, či chcete-li komplexní plány, jak na krajské úrovni, tak na i té celostátní úrovni, které by měly určité etapy, asi jsou nutné a neexistuje prostě rychlé řešení snižování těch limitů. Musí se tam ty nástroje prostě nějakým promyšlenějším způsobem spojit. Musím odkud začít. Možná první teze, já vůbec nespochybnuju, že soukromý kapitál nepřeje životnímu prostředí. Soukromý kapitál se chová ekonomicky. Troufnu si k tomu říct, že ani státně direktivní podnik nepřeje životnímu prostředí. Měli jsme tady možnost vidět. Já jsem se do Ústí nad Labem, respektive do Děčína, přistěhoval po vysoké škole z Pardubic a musím říct, že si všichni mý spolužáci ťukali na čelo, proč se stěhují do Ústeckého kraje. Já jsem zažil dobu, kdy tam jezdili trolejbusy a měli červený praporky, aby děti nesměly ven. Od té doby musím říct, že se skutečně ta doba změnila velmi výrazně.
data říkají, že labem tekly desítky, možná stovky tun rtuti ročně, dneska jsou to kilogramy. Nicméně nepochybně pravdou a jedna teze, ten problém tady byl definován už na začátku, je to sociální, environmentální a ekonomický. Lidi, kteří jsou v těchto regionech, nikdy nebudou topit ničím, co by bylo dražší než tím, že si vyberou tu nejlevnější variantu. Čili nemáte jinou možnost, buď to do toho začnete dávat peníze, hned teď online, pak máte skokové zlepšení, je otázka, jestli na to máme nebo nemáme. Pak jsou strategické úvahy, nepochybně, tady zaznělo, nechci opakovat, Mittal samozřejmě má v Belgii jinou fabriku. O tom není pochyb, já jsem sám v Mittalu strávil v jejich rourovně poměrně dost času. Mittal v momentě, kdy dáme jakoukoliv restrikci, tak to prostě zavře. A máte lidi v ulicích. To jenom pro příklad, já teď neříkám, že se nemáme snažit o to, ale že by byl jednoduchý recept a jenom my jsme ho za těch 20 let nenašli a teďka přijde nová poslanecká sněmovna, která osvíceným způsobem zařídí, aby za 3 roky jsme neměli problém s emisema ať už dusíku, nebo uhlíku, nebo NOXu a polutantu, já nevím čeho všeho, pan doktor Bízek to samozřejmě ví velmi, velmi přesně, není to možné. Je to dlouhodobý proces a že se to za 20 let nepodařilo, není chyba politické reprezentace. Je to skutečně komplexní problém, s kterým my si nevíme rady. Prosím pěkně, emise jsou úplně stejný problém jako sociální bouře na severu. Tady jediné obrovské nebezpečí, na kterým bychom se měli semknout úplně všichni, je, že někdo přijde s nějakým jednoduchým řešením. Jeden pán nám začne říkat, co by se tady mělo dělat a to je to moudro. Spojené státy versus Evropa, vis Aarhuská úmluva. Víte, Spojené státy dneska možná způsobí skutečně revoluci na této země kvůli z hlediska využívání nerostných surovin. Pokud elektromobilita, a já bych tomu velmi fandil, v následujících letech skutečně nastoupí a my všichni začneme jezdit elektromobily, tak čeká asi tenhle země kvůli poměrně zajímavé zemětřesení, protože arabský svět v podstatě přijde o zdroj svých příjmů. A tak dále. Rusko například, přesně tak. Je to komplexní problém, který není možné řešit jenom z hlediska životního prostředí. To neznamená, že na to máme reagovat, ale neexistuje jeden jediný případ. Já jsem proto, aby se cíleně dotovaly čisté zdroje, ale nemůže si tenhle stát dovolit v situaci, kdy téměř polovina státního rozpočtu jde na sociální dávky, vytvářet další zátěž státního rozpočtu. Jednoduše na to nemáme. Ale tím neříkám, že na to máme rezignovat, jenom říkám, že pokud vám někdo začne slibovat, že ten problém vyřeší, tak je to lež. Tak já taky nevím, z které strany začít. Já jsem v obou těch regionech strávil v posledních letech hodně času. Zaprvé bych řekl ten paradox jenom a hodím ho jako... Je prostě vysoce pravděpodobný, když bude Evropa a Spojené státy snižovat spotřebu nafty a plynu, že budeme muset zvyšovat výdaje na zbrojení. A teď k tomu tématu. Je velký rozdíl mezi Severní Moravou a Severními Čechy. Severní Čechy jsou z hlediska toho znečištění, který tam bylo v roce 90. letech a které řešil program Teplice de facto už na dobré cestě a odrazili se ze dna, zatímco Moravskoslezský kraj je v té fázi zhoršování. Na druhou stranu Severní Čechy jsou ve fázi téměř komplexního kolapsu veřejné správy. Viděli jsme rozsahy korupce v souvislosti s ROPem. Kolega Steiner, který je na kandidátce KDU za Severní Čechy, říká, že ten rozdíl je v tom, že tam se už ta mafie přímo chopila správy státu. Takže, což není problém Ostravska. To znamená, ty ozdravné směry jsou úplně jiné. Ty jevové stránky z hlediska stavu školství, vyloučených lokalit, bezpečnosti a strukturálních problémů a podobně jsou velmi blízké. V případě ještě Ostravska i Severních Čech je potřeba říct, že klesá kapacita manažování složitých problémů. A musím říct, že tady výjimečně nesouhlasím s panem doktorem Špidlou, my jsme loni s Bedřichem Moldanem zkoumali tu možnost vzniku Evropského programu Slezsko. A v zásadě ta odpověď byla odmítavá s doporučením, že se ty dvě země musí dohodnout ve své strukturální pomoci navzájem. To znamená, je to spíš na úrovni bilaterální diplomacie, než to a při rozdílných přechodních obdobích Polska tam ten zájem samozřejmě mají. Řešení. A podle mého názoru,
v horizontu 20 let neuvidíme žádný těžký průmysl na Moravskoslezském kraji. Otázka pro mě je, jestli to je dobře nebo není to dobře. V současné době natolik klesá jeho váha v hospodářské výkonnosti toho regionu i v zaměstnanosti, že si osobně myslím, že to uzavření toho dolu Paskov je spíš prostě šok sociální, než aby ho ta regionální ekonomika nedokázala vstřebat. Neboli jestliže ta perspektiva je, že se nepodaří modernizovat ArcelorMittal, protože to znamená kompletní výměnu technologií, že se nepodaří modernizovat těžbu uhlí, protože ho tam teď OKD vyvedlo 31 miliard korun a sedí tam ve správní radě pan kolega Telička, že NVR, a dodržuje ekonomické standardy zacházení s finančními prostředky. V tom případě my musíme zvyšovat absorpční schopnosti jiných sektorů ekonomiky. To znamená, potřebujeme investice do školství, investice do zdvihu významu, samostatně self-employed, který jsou tam podreprezentovaný. V současné době máme asi 30% veškeré populace zaměstnaných pod střechou OSVČ. A v neposlední řadě musíme začít řešit ty vyloučené lokality a potřebujeme do těch regionů dostat velký zdvih peněz na školství. Od mateřských školek přes základní školy, snížení počtu žáků ve třídách, všechny speciální programy. Nebudu rozvíjet, já jsem to říkal na té debatě o školství, my jsme 2% pod průměrem OECD ve výdajích na školství, pro vaši představu ty 2% dělají 62 miliard korun. To znamená, kdybychom se rozhodli, že aspoň půjdeme o 1,5% v horizontu 4 let nahoru a nebudeme alokovat plošně, ale půjdeme zejména do těchto dvou regionů, tak tam dokážeme dostat jako velký peníze, ale je otázka, jestli tam máme absorpční schopnost lidí ty peníze nějakým způsobem manažovat. A poslední, jenom takový drobný nápad, já si myslím, že se měli zkusit zařadit náklady na tramvajenky a hromadnou dopravu do zdanitelných nákladů firem. To by jako poměrně výrazným způsobem pomohlo. Mohla to udělat Praha, mohla to udělat kterýkoliv kraj a zatím se to nestalo, myslím si, že by to bylo elegantní. Ale je potřeba se na oba dva ty regiony dívat v horizontu 20 let. Je potřeba si jasně říct, ano, jsme strojírenská země, jdeme teda v těchto dvou regionech na to rezignovat? Tak. Já děkuju. Já jsem tady dal tenhle ten slide. Máme ještě tady na pan Žiný Vízek chtěl něco málo říct, ale prosím rychle. Já mám technickou. Za A, IBC jsou poměrně složitá věc a hodně závisí na meteorologických faktorech. Takže prostě meziroční změna ještě nic neznamená. Pracuje se s několika letými klouzavými průměry. Nicméně z toho vyplývá, že co se týče PM10, tak se situace nezlepšuje a je špatná. A co se týče benzová pirinu, tak tam je výrazný rostoucí trend, když použijeme ty klouzavý průměry. Druhá poznámka. Znečištění rozduší částicemi je složeno z 50% z primárního prachu, které z výfuku a z komínů, a z 50% z takzvaných sekundárních částic, které vznikají z plynek prekurzorů. Takže jsme v absurdní situaci, že i kdybychom snížili primární emise prachu na nulu, tak koncentrace vzduší klesne jenom o 50%, neklesne na nulu. A třetí věc, trochu bych chtěl schladit, už skončím, bych chtěl schladit to nadšení pro alternativní pohonné hmoty a případně elektrifikaci vozového parku, protože kromě emisí z vejfuků jsou také emise částeček z otěrů, brz, pneumatik a povrchu komunikací a tím, jak se zkvalitňují motory, tak relativní podíl těch otěrů je čím dál tím větší. V Berlíně už tvrdí, že v roce 2020 bude 20%, pouze 20% emisí z dopravy bude z motorů a 80% bude z otěrů a tam je samozřejmě řešení plynulost dopravy a odstranění zbytné dopravy, aby se prostě nejezdilo, když se nemusí. Skončete, proboha. Vážení, mám tady dotazy z publika. Prosil bych, krátké dotazy, ne vyjádření vlastního názoru, prosím, opravdu dotazy máme tady na to vyjádření názoru jako jiného. Takže jedna, dva, tři, zadu zatím. Ano? Já bych se představil, jsem mluvčí občanských iniciativ a hnutí Jiří Josef Hrdl a jsem zakladatelem čtvrtého odboje.
A tyto hnutí mě sem delegovali, abych vám řekl, jak my si občané, který vlastně... Ale je vlastní názor, pane! Takže tadyhle vám dáme naše... Takže otázka. Takže červená nit, která se nese tímto pořadem, je to, že nám tady můžete slíbit cokoliv, pokud nebude přijata vaše nějaká právní odpovědnost, trestně právní, hmotná, za to, co nám tady slibujete. Jo, to znamená, že musíte být odvolatelní, trestně právně a hmotně odpovědní za to, co tady konáte. My jsme vás tam dali kvůli tomu, abyste nám spravovali tuto zem a ne ji rozkrádali. A žádnou imunitu, protože každý, kdo pracuje, tak je... Není... Vy jste si asi nepřečetl programy, ježišmarja. Takže tady... Vám tady dle, abyste viděli, že takhle těch jsme registrovaní u ministerstva vnitra, právníků a řešíme od občanů vaší vlasti zradu a kolaboraci se svými. A privatizací rozkradli. Takže se na vás Slováku ve čtvrtek. Tak to je demokracie. Dobrý den, já si představím ještě jednou, já jsem Alžběta Vejborová, novinářka a chtěla bych se zeptat, se bavíme vlastně o životním prostředí a zároveň o energetice, o emisích a podobně, tak bych se chtěla zeptat, jak se jednotlivé strany dívají na těžbu břidlicového plynu. A teď bych to vzala jakoby z dvou pohledů. Jednak na ta rizika, která těžba přináší, a druhá, jestli byste to třeba nepovažovali za přínos z toho hlediska, že pokud by se opravdu břidlicový plyn třeba začal v Česku těžit, že by mohl nahradit třeba uhlí v tom topení a mohl by vlastně tomu životnímu prostředí naopak pomoci, byť třeba má nějaké negativní konsekvence. Děkuji. Díky. A ta třetí otázka? Děkuji, Jadrovenský Česká kancelář Greenpeace. Já mám otázku na věc, která byla jedním z hlavních sporných bodů v minulém volebním období vlastně životního prostředí. To byla otázka vyvlastňování pro potřeby těžby nerostných surovin. To téma se ve sněmovně poměrně zuřivě bojovalo, prošlo to senátem, prezidentem a znovu zpátky sněmovnou. Ta ty vyvlastňovací paragrafy zrušila, ale považuji za velmi pravděpodobné, že tomu nejsem rád, že se po volbách to téma do sněmovny znovu vrátí. A já bych se chtěl zeptat dvoj otázkou, kdybych vás mohl poprosit, kdybyste si připravili takové ty ano ne. Jestli jste pro to, aby se do hodního zákona vrátila možnost vyvlastňování za účelem těžby? To je otázka číslo jedna. A otázka číslo dva, pokud ano, pokud jste pro to, aby se vyvlastňovalo do prospěch těžebních společností, tak zda byste tento institut omezili pouze na nezastavené území obcí, anebo zda považujete za přijatelné vyvlastňovat i obytné domy, třeba hodně měřitíně nebo v Karviná. Takže já to, otázky byly tři. První byla na odpovědnost politiků, trestní odpovědnost politiků. Druhá otázka teda byla na těžbu břidlicového plynu. A třetí byla tedy to vyvlastňovací zákon. Takže já to zase dám pořadí dál. A myslím si, že to je přesně to kolo, kterým to celé tady ukončíme. Takže k první otázce. Piráti podporují odvolatelnost přímo volených politiků, to znamená asi nedá moc demokratický smysl, aby voliči ODS odvolávali zástupce KSČM ze sněmovny, to nepodporujeme, ale přímo volené zástupce, myslím, že by měly být odvolatelní, stejně to aplikujeme uvnitř pirátské strany. Asi zbytku nemá cenu komentovat. Břidlicový plyn, my jsme toho názoru, že ta těžba v tuhle chvíli přináší víc negativ než pozitiv a proto to nepodporujeme, případně bychom podporovali nějaká místní referenda, ať ty obce si to můžou rozhodnout a především ať se proti tomu můžou bránit sami. A co se týče vyvlastňování pro podporu těžby, tak to nepodporujeme. Takže v zásadě se dá říct, že politici, pokud se dopustí trestních činů, tak trestně odpovědní jsou. Jinak by nemohli být poslanci v trestním řízení, nemohl by být doktor rád před soudem, takže ta věc podle mého názoru už existuje. Břidlicový odvolání, to je opravdu otázka
která souvisí s volebním zákonem, to je možné, kdybychom přešli na většinový volební systém s jednomandátovými okrsky, tak pak by to bylo možné, ale neznám zemi, kde by to tak bylo a pravděpodobně to má nějaký důvod. Břidlicový plyn. Nechceme umožňovat ani průzkum, ani těžbu z jednoduchého důvodu. Je to velká riziko pro spodní vody a my nemáme obecně dostatečné vodní zásoby, tak je to příliš velké riziko. Vyvlastňování, obecně souhlas s vyvlastňováním a za ně nedovolení vyvlastňování v Dravilánech. Je to v zásadě metoda, kterou měl rakouský horní zákon už v 70. letech 19. století a docela dobře se osvědčil. Korvalatelnosti politiků, já můžu pana kolegu ubezpečit, já jsem nikdy nic neukradl a nehodlám nic ukrást. Já 8 let bojuji za zastupitelství městské části Prahy 7 s jinými zastupiteli, kteří podle mého názoru kradou a bojují s těmi všemi možnými prostředky pomocí trestních oznámení, nikdy to nestačí. A než přijímá odvolatelnost, nevím, jak si to představujete přesně, opravdu, jak to bylo řečeno, nevím, jak budu odvolávat všichni voliči, kteří přišli k volbám, konkrétní zastupitel nebo poslanci, kteří tam byli. Já bych spíš byl proto, abychom mohli častěji vyhlašovat místní referenda nebo referenda krajská k zásadním věcem, kde může občan velmi dobře se vyjádřit k určitým věcem a zároveň může toho politika zavazovat v tom, jak má dále hlasovat. No, Praze 7 se nám to už podařilo. K těm obsahovým věcem vyvlastňování samozřejmě ani náhodou, to je naše dlouhodobá pozice, máme v programu. A k břidlicovým plynům, když se na to podíváte v tom globálním kontextu, tak samozřejmě to mění ten trh s tom energetickém kontextu poměrně významně. Spojené státy se posouvají k soběstačnosti, ale my nejsme Spojené státy. My tady nemáme semi-urbanní lokality, kde prostě vůbec nejsou žádní obyvatelé. Kde si oni mohou dovolit sázet tu jednu frakovací věž vedle druhé, že toho tam nikoho nezajímá, že tam prostě nikdo nežije v těch oblastech. A zároveň tam nemají takovou zásobu dobré pitné vody, jako je v České republice. Zároveň víme, že tady byly tlaky těžařských firm se dostat do Polska, oni museli postupně redukovat ty svoje úvahy o ty propočty, kolik je tam ten potenciál toho vytěžitelného plynu. Myslím, že v České republice by to rozhodně nehrálo žádnou významnou roli v pokrývání našich energetických potřeb. A zároveň by to pouze prodlužovalo tu fosilní éru v České republice. Myslím, že to je cesta mimo, ale čistá a zdravá voda v těchto oblastech je mnohem důležitější. Pokud je odvolatelnost poslanců, tak to je skutečně právní problém. Asi by to vyřešil nějaký mechanismus vyvolání předčasných voleb občany a nikoli tedy samotnými politiky, ale v poměrném systému, kdy jsou vyzvolení kraje, by to byl asi trochu problém. Protože celostátní nové volby je něco jiného, než konkrétně třeba volební například senátním obvodu. Zkoušeli jsme to řešit jiným způsobem, to znamená přezkoumat soudně, já to řeknu expresivně, zradu na volebním slibu nebo na volebním programu. Pan Chopeník napříč politickým spektrem tam příliš silně nenašlo, myslím, že tam bylo asi 50-200 poslanců tomu dalo hlas, čili je to věc složitá. A i když si za tímto nápadem stojíme, tak si myslím, že to je další diskuze a přesvědčování. A pokud je o břidlicový plyn, já jsem říkal, že nejsem ani ekolog, ani geolog, takže nevím, jak je to s tím rizikem znečištění spodních vod a jaká jsou tam rizika. Ale když se neshodnou ani ti geologové, ani ti ekologové, tak princip předběžné opatrnosti velí nespěchat. Konec konců, i pokud tam ty rezervy jsou, když tam do toho nepustíme nějakého soukromého vlastníka, tak určitě se nestratí a neuděláme předtím, jenže neuděláme chybu. Vyvlastňování, tak veřejný zájem je něco, co existuje ve všech zemích, ale je různě upraven. Takže já si myslím, že když bude nějaká asymetrie, řekněme, jistot toho vlastníka a zároveň zabrání se nějakému, řekněme, vyděračskému chování určité minimální skupiny lidí, takže vyvlastní může být. Takže ta debata je spíš o těch pravidlech toho vyvlastňování. Vím, že existuje něco jako německý model, já si myslím, že se to určitě vrátí, že tu symetrii bychom měli umět najít. Já začnu tím vyvlastňováním, jestli jsem dobře pochopil ten dotaz.
tak v horním zákoně nemá být vyvlastňovací ustanovení. Máme tady institut vyvlastnění a je otázkou debaty, nakolik v případě veřejného zájmu tento institut má nebo nemá být použit v té obecné rovině. Co se týká břidlicového plynu, břidlicový plyn, a já ty informace mám poměrně podrobný, protože jsme se tím velmi zabývali, skutečně z geologického hlediska Česká republika je zmapovaná velmi podrobně v tomto případě. Břidlicový plyn není energetickou surovinou pro Českou republiku. Problém je, že legislativa například v horním zákoně nepamatuje na to, že tyto nové technologie, které se používají už při průzkumu těchto ložisek, tak nepodléhají posuzování vlivu na životní prostředí. Čili jsou tam konkrétní věci, které je potřeba upravit i v předtuše budoucích technologií, případných experimentů, dalších problematických věcí, jako je například splynování uhlí. Čili jednoznačně zpřísnit v tomto případě legislativu a myslím si, že tady je průřezově napříč politickým spektrem shoda. Trestně právní odpovědnost politiků. Politik je člověk jako každý jiný s dovolením, čili pokud spáchá trestný čin, tak má být odsouzen. Imunita politiků, respektive imunita poslanců, aby byl úplně přesný, si myslím, že by se měla zúžit výhradně pouze na verbální projevy ve sněmovně. Žádný další důvod tady neexistuje pro to, proč by imunita měla být jiná. Odvolatelnost politiků, neumím si představit ten mechanismus, který by vedl k tomu, že ten jeden zlý politik bude odvolán. Pokud něco ukrad, tak nechtě potrestán. Pokud říká nesmysly v parlamentu, tak mu to v příštích volbách předpokládám spočítají nejenom voliči, ale i jeho vlastní politická strana. Já začnu s tou kredibilitou. Já teda tím, že pokud do toho parlamentu vstoupím a mám za sebou dvojnásobně obnovenou prověrku na T, a to je teda velké majetkové skříně, a když se to zažil, doporučuju, PTčko je ještě lepší. Osobně si myslím, že kdybychom vyžadovali takovýhle skrýnování, že by na to nikdo z toho parlamentu nešel. Ale, a to je teda včetně rodinných příslušníků a podobně. A prověřování BIS a podobně, takže to je jenom na váš, jako, neříkejte mi, že jsem něco ukradl. Já bych ale velmi byl pro dvě věci. Za prvé, samozřejmě omezení imunity, je to na stole, mělo by se, jako, a rád bych se tomu věnoval, už jsem o tom mluvil se senátorkou Wagnerovou a myslím si, že tam jakási vůle se rodí a mělo by to projít. Druhá pro mě otázka k přezkoumání, jestliže dáme imunitu parlamentu k projevu na půdě sněmovny nebo něco takového, a ne tak, že jako, já nevím, vražda na záchodku bude bez trestu. Ale tak je otázka, jestli ponechat imunitu a kolektivní rozhodování ve vládě. Teďko zanedlouho zřejmě uvidíme, zase dostane, bude nebo nebude projednávat případ Vlasty Parkanové, protože to je otázka individuální odpovědnosti ministra vůči kolektivnímu rozhodnutí vlády. Jo? A myslím si, že to bude velmi zajímavý a precedentní rozhodnutí a že podle toho bychom měli postupovat dál. A tím pádem, aby se oddělila trošku exekutiva od parlamentu. Pokud je o ten břidlicový plyn, já myslím, že ta předběžná opatrnost byla řečena, já nemám k tomu asi zdaleka takový tolik informací, ale ty rizika toho, co jsem viděl, fotografie a nějakou dokumentaci, se mi zdá jako prostorově dost náročný. Vyvlastňování. Já když jsem se zmínil o tom velkém kroku dopředu Evropy z hlediska Aarhusu, tak prostě když to omezíme na jednu stranu, tak prostě musíme hledat nějaký mechanismus i na druhou stranu. Já, ten zákon funguje, myslím si, že to soudní rozhodování je, ale prostě ta otázka tvrdé obrany individuálního vlastnictví proti evidentnímu veřejnému zájmu, což byl případ na třeba, myslím, té dálnice Hradecké, asi je těch případů víc, je prostě přesně to, co jde proti tomu Aarhusu. Jo, takže tam je potřeba hledat nějaký balanc a týká se to prostě vlastně, jestliže přistoupíme na ten Aarhus, tak ono se to týká veškerého soukromého majetku. Tam šlo ale pouze o těžbu. Několikrát jakoliv vlastně vání, ne. Vzat roku se vytěžbá. Já bych řekl, že ne. Děkuji. Já už asi neřeknu nic nového, takže ta imunita, zhruba to, co říkal kolega Kapal,
Židlicový plyn pro Českou republiku to je dobré pro velké země, jako je Kanada, Spojené státy, Ruská federace, Čína, který mají dostatečně množství neobydlených území. Evropa je moc hustě osídlená, moc malá a podobné věci. A co se týče toho vyvlastňování, jasně, ale rovnováha. V některých případech asi ten veřejný zájem bude silný, v druhých případech zase to může být spekulace nebo špatný zájem. Dámy a pánové, já budu teďka hrozně zlej a celou besedu skončit. My tady máme pronájem sálu do 7 hodin, to už bylo. Takže já vám velmi děkuji za pozornost. Tadyhle na tom slajdu máte webovou adresu Stuže. Na této webové adrese by měl být někdy od zítřka odpoledne filmový záznam z této besedy. Měly by tam být i ty otázky. A myslím si, že všichni tady, kdo jsou v plénu, tak nějakým způsobem jsou ochotní na vaše případné otázky písemně odpovědět. Najdete si zajisté nebo reprezentanti politických stran a hnutí na to odpovědět. A myslím si, že pokud se budete ptát na ty ekologické otázky, že také ty strany se nad tím zamyslí. A já budu velmi rád, když se tady to, co tady zaznělo, jaksi z toho panelu, jestli se aspoň určitá část toho opravdu stane. Děkuji všem panelistům ještě jednou. Naschledanou, dobrou noc. A jenom mimo diskuzi, podobně o to tady odfinancování politických stran.